Pojď, Orle. Tak dobrý večer, tak se sklidníme. Pierre zase nemá tolik času, on má spoustu klientů, že jo, všichni ztrácejí duše, takže je potřeba to tak napravovat. A tady to vemem při jednom, takže to je taková celková terapie. A hromadná. Jsem zvědavý, jestli přijdeš s nějakýma zajímavostma. Já taky. Připravil ses na to nějak? Od té doby, co jsme se domluvili, tak na nic jiného nemyslím. Tak předávám slovo. Děkuju. Tak já děkuju Honzovi za vyčerpávající úvod. To takhle tady pohodevřu jenom, aby nám aspoň trošku foukal sem vzduch. Když tak odevřeš tam i to okýnko, Honzo, prosím tě vzáru. Nám to. Pokud to přežijete, tak venku je teplo, jako jenom se tam ženěj čertí, jinak je to v pohodě. Přesně. Tak on Honza mě zásobuje tématy, která bych si já sám nevybral. Takže a bohužel vždycky využije nějakého našeho rozhovoru a pak řekne, a to je to téma prostě. No počkej, navrhoval teďko ten seriál rozebrat, tak jsem teda se překonal a trošku jsem se na to podíval. No. A možná bychom to mohli udělat. Mně přijde fantastický, ale tak pro příště teda, pro ty, kteří by chtěli přijít, tak za domácí úkol máte zhlédnout, myslím, že to je na HBO Max a jmenuje se to Jeho temné esence. Pokud to někdo viděl, tak možná ví, o čem je řeč. A pokud ne, tak to vřele doporučuju, protože z mýho pohledu jako lépe uchopený metafyzický prostor současnosti jsem jako nenašel. A mám k tomu pár takových analytických poznámek, který má smysl říkat někomu, kdo to viděl. Protože celý si to tady vyprávět asi jako nejde. Tak to jsem rád, že tě to oslovilo. No ne, tak vždycky člověk musí vydržet 2-3 díly, než se jako to naladí. A pak najednou zjistí, že oni vlastně vědí trochu, co dělají. A ale mně totiž přišlo vlastně, od určitého momentu jsem si říkal, když mě vždycky zajímá, jestli ten, kdo mi něco vypráví, nebo kdo něco, jako já tomu říkám výpověď, to znamená, řekněme, vibrace, kterou posílá do toho prostoru, jestli aspoň trochu ví, co dělá, jestli tam je aspoň jako kus příčetnosti. A když cítím, že tam aspoň trochu je, tak mě to samozřejmě zajímá. Jo. Nečekám zázraky, ale v tomhle případě jsem byl jako velmi mile vlastně překvapovaný, jak se to rozvíjí dál a dál a dál. A jak tam vlastně, jak říkám, pro mě metafyzicky jako jsem neobjevil nic, co by bylo aktuálnější jako v tuhle chvíli. Ale to teďka vynecháme. Pak se připravte na to, že sem vtrhne Milan Buchta, který jede z tiskárny. Konečně vytiskli Psychologii souhlasu jako druhý vydání. Tak prostě bude mít oči navrch hlavy, bude z toho celý nadšený a bude vám říkat, jak je to skvělý. Jo? Obrňte se a rovno vám říkám, vůbec nic nekupujte, jako vysklete ho, takhle si dejte ruce prostě a on se časem uklidní. Ale teď bychom měli mluvit o tom tématu, který teda tady prostě mistr jako dal takový return při nějaké debatě. Co to teda je, ten fenomen té ztráty duše? A myslím si, že je to fenomen, který v současné době začíná být čím dál aktuálnější, neboť nezdá se být, ono to nikdy nebylo samozřejmost. Jo? Můžu rovnou vám říct, když o tom budeme mluvit, jak se já soustředím pozornost na toto téma, že v tomto našem světě, nevím jestli i v jiném, ale rozhodně v tom našem, není zajímavější komodita než duše. Teď mi zrovna psal kamarád, psal, hele člověče, musím tě jako říct, teďka jsem poslouchal nějakou písničku a tam prostě autor říká,
nějaký ženě to říká určitě, jo. Nebo možná to říká, ale myslím, že tam, no je to v angličtině, tam to nepoznáte, jo. Může být klidně už takový ten moderní vztah. Třeba, ano, 76 se vyjadřuje k 58. V každém případě některé věci jsou aktuální stále a on teda, nebo ono, říká jemu, jinému onomu, tedy jeden jednomu, nebo, no, ježišmarja, nebudu se do toho zaplítat, říká, chtěl jsem ti dát svoje srdce a ty chceš moji duši. To je sakra zajímavý, když se nad tím zamyslíte. Chtěl jsem ti dát svoje srdce a ty chceš moji duši. Jo? Chtěl jsem s tebou sdílet svobodu, chtěl jsem s tebou sdílet lásku, chtěl jsem s tebou sdílet něco hlubokého a ty chceš kontrolu totální nade mnou. Jo, tak by se to asi dalo pochopit, že jo? Není silnější a zajímavější komodita než duše. Když budete pozorovat, já, mě fascinovalo, když jsem studoval Eliadeho, který říká, že možná, že už se to taky změnilo od té doby, ale tehdy psal, že nejstarší objevené ohniště v Číně 350 tisíc let a už jsou u něj ohlodaný a opálený lidský kosti. Takže abychom rozuměli fenoménu ztráty duše, tak nejdřív musíme začít chápat, co je hergot na té duši tak zajímavého. A co je tak zajímavého na tom získat kontrolu nad jinou duší. Neboť ten kanibalismus není nic jiného. Jestli se domníváte, že kanibalové jako si chtěli zpestřit jídelníček, tak to je dost jako naivní. Jo? I když jsem zachytil, že američtí vědci, když zkoumali jako optimální stravu, tak došli k lidskému masu. I v tom je kus kanibalismu. Proč? Protože nejde o to sníst maso druhého člověka. Jde o to, že tím, neboť v té době ta magie byla takhle chápaná, rezonanční, tím se zmocňují ty jeho duše. Tím získávám jeho duši. Velmi mě zaujal jeden takový příběh, který vypráví Anelie Benz. Myslím, Anelie Benz, jestli ji neznáte, tak ji doporučuji vaší pozornosti. A zároveň bych já za sebe vás vybídl i k jisté ostražitosti. Ta žena je nesmírně zajímavá, stejně tak je i ambiciózní, jo? Takže je velmi dobrý brát vážně to, co říká a zároveň být vůči tomu trochu jako ve střehu. Ale zdálo se mi velmi zajímavý, když ona říká, já jsem na tuhle planetu se narodila, abych zvyšovala vibraci. Jo, abych zvyšovala vibraci. Jak to děláte? Říká ten chlap. Co s ní dělá ten rozhovor? No, já jsem jako ze začátku nevěděla moc, jak to mám jako dělat. Myslela jsem si, že nejlepší je s těma lidma mluvit o tom zvyšování vibrace. Jo. Pak jsem zjistila, že nedorozumění spíše narůstalo. Neboť hovořit s lidmi jen tak jednoduše o navyšování vibrace není snadné, zvlášť když je upozorňujete třeba na jejich úroveň vibrace. Oni to moc nemají rádi, zvlášť když mají dojem, že vy máte dojem, že vaše vibrace je vyšší než teda jejich. Prostě byly to nedorozumění. Dneska říkala, už to dělám tak, že si vždycky počkám na impuls, který přijde. Například mám ráno obraz, půjdeš tam a tam, na lavičku si sedneš, přijde dívka a bude jíst pizzu. Co, jako vy, co teda vy uděláte? No jdu tam a tam. Přijde dívka a jí pizzu. Co děláte vy? Udržuji vibraci na nejvyšší možné úrovni. Hovoříte s tou dívkou? Ne. Ona udělá co? No sní pizzu a jde si po svých. Jo. A to je jako ono. No. Mně se to zdálo skvělý. Jo. Jako, a zdá se mi, že takhle by to měl dělat skoro každý, pokud jako si myslí, že ví, co dělá. No ale pak tam právě mluvila o tom, že se jí někdy stane, že má třeba meditaci a ta meditace ji vezme do nějakého mentálního prostoru, o kterém budeme dneska v podstatě téměř výhradně hovořit. A najednou zjistí, že tam je někdo, ona říká, to jméno vám nebudu říkat, ale zná ho celá planeta, a je to čaroděj a má tam miliony a sta miliony duší. A ty tam má. A má je tam pod kontrolou. Zjistí velice rychle přítomnost někoho, koho nemá pod kontrolou.
Je to, já teďka udělám závorku. Já jsem měl jednu klientku. Svým způsobem musím říct, že byla jedna z nejlepších, který jsem kdy poznal v životě. Jako co se týče jako talentu pro vnitřní duchovní práci. A ona v jeden moment říkala, víte, co já dělám? A říkám, no vím, co děláte, ale vy asi máte na mysli něco jiného. Jo, jako ve svém volném čase. Chodím, mám takové místo, tam si medituju v přírodě. Já jsem spojená s medvědí silou a našla jsem to místo, který má ten Babiš. To je jeho silový místo. To byste se divil, jak je to dobře chráněný. On tam tak jako sedí. Je to pod takovým poklopem a na ten poklop furt někdo něco hází. No, on si to vůbec nevšímá, jo? Ale já, protože jak mám tu medvědí sílu, tak jsem tam hodila fakt něco, jako, já jsem si říkal, já mu to prostě rozsekám na maděru. Jo? No, prohnulo se to trochu a otočil se, všim si toho, jako jo. Tak jsem říkal, jo, jo, jen v tom pokračujte. No a třeba si toho jednou všimne. No a tady ta Enelia Benz vlastně přesně řekla, že se odstala v tomhletom prostoru nějakýho takovýhle už jinýho typu čaroděje, že už trošku jako hustšího. A ten okamžitě zachytil vybrat si někoho, kdo tam není jako zařazený. A říká ta Enelia, on mě nejdřív chtěl tam odsud vytlačit. Teda takhle, nejdřív mě chtěl zařadit mezi ostatní, že jo. Já jsem s ním nebojovala, tak to nějak nešlo, tak mě chtěl tam odsud jako vystrnadit. Já jsem s ním nebojovala, tak mu to nešlo. Jenom jsem na něj koukala, a to je totiž zajímavý, že tyhle ty mentální energie nesnesou, když se někdo vidí. Oni jsou rádi, když jako pracují ve skrytu, když si to takhle tam jako ošéfujou, ale jakmile tam přijde vědomí, který je vidí a vidí do nich, to je špatně, prostě oni cítí dobře, že tam je jako nějaký vibrační rozdíl. Takže ona říkala, bylo velmi zvláštní, a to si myslím, že už je spíš jako vzácnější, že tenhle ten čaroděj v jeden moment pocítil touhu po milosti. A ona říkala, to je ten moment, na který já čekám. Odevřu se té milosti, skrze mě to tam proudí, ono ho to očistí, umeje, on pustí ty duše a je to dobrý. Věřme tomu, že jistě již druhý den například požádal o pozastavení zkoumání umělé inteligence. A nemluvím, že to byl zrovna třeba on, jo. A taky mě to zaujalo, že řekl, že prosím vás, pojďte teďka půl roku neskoumat umělou inteligenci. Mluvme o tom, proč ta duše a proč ta tendence zmocnit se druhý duše ovládnout jí, jak si svým způsobem nad ní získat dominanci a dostat jí pod svoji kontrolu, i za tu cenu toho kanibalismu, jako co je na tom tak zajímavého, jako, že to je vlastně jedna z nejstarších lidských činností, jo? Že posiluju jako svoji duši, svoji sílu, jak se navyšuju tím, že někoho přemůžu a dostanu prostě jeho energii. Zcela jistě je to, bych vynechal všechny tyhle ty úvahy, ale chci ukázat, že duše má nějakou hodnotu. My možná nevíme úplně přesně proč, ale zcela zjevně jí má. Každý, kdo se duší nějak zabývá, tak to zřejmě nějak cítí. Nevím, jestli ten, kdo usiluje o duše druhých, spěje k tomu, že ji sám ztratí. To já nevím. Mluvme tedy v druhém směru o tom, co to teda znamená, ta ztráta té duše. Co to jako je? Hodně mám rád jeden pokus, který mám dojem, že teď probíhá na planetě plošně. Zjistili nejdřív, jak to funguje výborně u potkanů, že potkanovi prostě dali takový bludiště a nechali ho, aby se tam zorientoval, aby našel vodu, jídlo. Když to zjistil, kde co je, tak mu tohle zavřeli a udělali mu jiný bludiště. A tam mu to dali na jiný místa. A on se zase zorientoval, našel vodu, našel jídlo. Jakmile se zorientoval, tak mu to změnili, zase mu dali jiný bludiště, zase ho nechali, ať si to naučí, ať si to najde. A takhle, když to bylo po 8, tak si potkan leh a normálně to nechal bejt. Radši chcípne, než by jako dál ještě se učil, kde zase je ta voda a kde je to žrádlo. Občas mám dojem, že to tady teďka běží, tenhle pokus. Protože dohnat člověka k rezignaci je fakt dobrý. Rozumíte?
oni ty války nemají jenom ztráty na lidských životech. Devastujou ty duše. Neboť jestli bychom připustili, že ten Jung... Že samozřejmě, bavme se o tom ještě, co je ta duše, jo? Jako, jak ji definovat vlastně, protože každý říká, co to jako je vlastně. Mně se nejvíc fakt líbí ta definice, která je velmi věcná, řekl bych, že je selská. Dočetl jsem se jí u toho Junga, který říká, je to orgán, skrze který lidská bytost vnímá smysl. To je orgán, skrze který lidská bytost vnímá smysl. Tak jo, tak se narodíte, hledáte ten smysl, pak ho třeba objevíte, pak zjistíte, že tam není, tak si myslíte, že bude někde jinde, zase ho tam hledáte, zase ho objevíte, zase k tomu dostane, zase tam není. A takhle postupně ten moment, kdy člověk si ztratí úplně pocit smyslu, by mohl být i tím pocitem, tím momentem, kdy ztratí tu duši. Protože jak má žít se svojí duší, když mu ta duše říká, nebo skrze tento orgán, se nedobírá toho smyslu. Myslím si, že dnešní civilizace je jaksi markantním ukazatelem tohoto směru. Teda jestli, doporučuji, jestli teďka skvělý seriál na Netflixu. Jak se to jmenuje? Nějaká historie? Kang on Earth. Kang on Earth, jo? Jako... Jo, Kank je, myslím, ta speedkryně, ona se jak nemenuje, ona je herečka, že jo? Filomena Kank, která chodí, ptá se těch lidí, takhle jako, jaký ten smysl právě má, třeba hodně se mi líbí v začátek, jo? Ona je někde v nějaký přírodě, takhle čistá příroda. A ona říká, no, takhle jsme začínali, stromy, jo, příroda, tohleto. Pak je střih, je uprostřed nějakého rozvitého města a říká, a sem jsme došli. Dá se vám to lepší? A teď si řekneme, jak jsme se tam dostali. Jo. Já jsem, musím říct, že jsem se fakt smál, až mi stekly slzy v momentě, kdy ona nejdřív tam říká nějakému vědci, říká, co ty neandertálci, jako chodili kolébavě, takový předkloněný kolébavý, jako, a tam vidíte obrázek, jak jde ten neandertálec, takhle se kolébá. A vědec řekne, ne, to byli atleti, chodili rovně, jako v pohodě, vzpřímeně. Jo. Nemohl byste čistě takhle pro účely našeho dokumentu říct, že byli předkloněný a kolébali se? Byli předkloněný a kolébali se. Jo, děkujeme. A vlastně demaskuje všechny tyhle ty modely, kterými se vlastně jako právě modeluje vlastně ta naše historie. Hodně miluju moment, kdy právě říká, no a představ se, ty lidi už vlastně měli sucho, měli teplo, měli oheň, takže nemuseli chodit spát, když byla tma. Ponocovali, no. Protáhnul se jim ten den a ten život. No, co teda měli dělat v tom volném čase? Umění, no. Co by dělali, jo? Pak tam je u takový skalní zdi, na který jsou vlnovky namalované, ona takhle na to svítí baterkou, má hrozně otrávený ksicht a říká, nebojte se, bude to lepší. Časem se to zlepší. Pak jsou tam nádherní obrázky, jak jako lov, že jo, na nějaký zubry, bizony. Ona říká, co je to, tyhle těch obrázků je strašně moc a reprezentují poměrně dlouhý období. Co to bylo za období lidstva? Zřejmě válka s kravami. Naštěstí vyhráli lidi. Jak by to vypadalo, kdyby vyhráli krávy. A tímhle způsobem vlastně ona, mně se na tom líbí ten moment, já vím, že nesouhlasíš, mně se na tom líbí ten moment, kdy jakoby systematicky napadá ten smysl té civilizace. Ohrada, vynikající vynález, koza neuteče. Jo, a pořád, jakoby, pořád klade tu otázku, k čemu to teda je? K čemu je ta ohrada? K čemu je to pole? K čemu je ta civilizace? K čemu je to pohodlí? K čemu to je? Ke ztrátě pocitu smyslu. Jo, k tomu, že vlastně nakonec nemáme ani sílu hledat, kde ten smysl sakra je. Jo. A pochopitelně, že to je věc, kterou si lidi asi úplně neuvědomují, protože to je vlak, ve kterém jsme, který je rozjetý. Jo. Jako málo kdo z něj může vystoupit, jo, kouknout se na to a říct, já se toho nebudu účastnit. Jo, někdy se to děje lidem, kteří jsou třeba takzvaně duševně nemocní, protože už to prostě nezvládnou. Ale... Dobrý den. Co to tady máte za chlapa zase? Posaď se do našeho křesla pro hosta.
Jsme na tebe připravení. No. Necháme to na potom, jo? Já jsem jenom... Já jsem vám to říkal. Takže vlastně, pokud se jaksi na to podíváme a pokusíme se teda podívat se na to hlouběji, tak smysl téhle civilizace prostě neexistuje. Troufám si to tvrdit. A musím říct, že jako skoro 30 let pracuju s lidma, s jejich dušema. Žádná duše se nevyjadřuje k tomu, že by viděla smysl v té civilizaci. V kultuře ano. To jsou totiž dvě odlišné úrovně. Kultura je něco, co právě pěstuje tu duši, co pěstuje ten smysl, jo, co jaksi primárně vychází z té otázky, jaký to má smysl. Civilizace je opravdu jenom o tom pohodlí a zabezpečení, který samozřejmě, kdyby člověk uvažoval jenom chvíli rozumně, což vlastně nikdo nedokáže, tak by musel pochopit, že právě tím se dostáváme do toho největšího nebezpečí, který ten primitiv zná, ten přírodní člověk ho zná. Proč si myslíte, že přírodní člověk jako primárně bojuje o svoji duši? Proč primárně je velmi ostražitej vůči všem nebezpečím, který ohrožují jeho duši? Já bych řekl, že když budeme tuto otázku brát vážně a budeme na ní hledat jednu, ona je komplikovaná, ale když na ní budeme hledat jednoduchou odpověď, tak ji najdeme v tom, že ten přírodní člověk kontinuitu svého vědomí nevnímá jako samozřejmou. Vůbec. On ví, že v noci vstupuje do světa, ve kterém hrají roli jiné síly. On ví, že může propadnout amoku. On ví, že může velmi snadno ztratit kontinuitu svého vědomí. Pokud bychom opravdu zkoumali, co pro něj znamená ohrožení duše, ohrožení kontinuity jeho vědomí. On neví, co dělal. On neví, proč to dělal. On neví, jak se ocitl na místě, kde je. Démon mu asi ukradl duši. Jo? Takhle to vnímá. A je samozřejmě, když viděli fotky třeba, obrazy, jo? Že říkali ty lidi, že jim třeba namalovali obraz, jo? Krásný, hezký, realistický. Byli úplně, se zhrozili ty přírodní lidi. Takhle to přece nevypadá. Takhle to přece nevypadá. Víte, jak dlouho trvalo této civilizaci, než objevila perspektivu na obrazech? Kolik duše musela ztratit, aby mohla malovat perspektivu? Kolik duše musela ztratit, aby vysílala rakety do vesmíru? Kolik duše musela ztratit, aby vymyslela jadernou bombu a ještě ji použila? Ale to je naše situace. Bohužel. Jo, jakoby teprve dneska bych řekl, my jsme na tom teprve dneska pod tlakem těch okolností, neříkám, že stejně jako ten primitiv, jo. Ten je na tom mnohem líp, protože o svoji duši bojuje při mnohem jemnějším ohrožení. Přesně, co mu padne z ruky a on už ví. Jako, není jen tak. A už prostě se modlí, jako, už to zkoumá. Jako. My už musíme dojít jako na konec cesty téhle civilizace, aby jsme si položili otázku za A, jaký má smysl, a za B, jako proč se toho účastnit vlastně. Jo? A co to dělá s naší duší. To je, jako toto bych řekl, že je jedna úroveň pro mě jako nejnebezpečnější. Kolektivní ztráta duše. Je nejnebezpečnější, protože je nejrozšířenější. Vypadá jako normální. Ptejte se někdy lidí, proč dělají to, co dělají. A ptejte se jich úhlem pohledu toho přírodního člověka. Já se vždycky vzpomenu na toho Otta Placht, myslím, že se jmenuje, že je to výborný malíř, který odešel právě do Brazílie, začal tam žít s indiánama, původně zřejmě chtěl jenom jako nějaký letmej kontakt, nakonec zjistil právě, že tam ta duše prostě je přítomná, tak tam začal žít, dokonce tam našel ženu. A jednou jel na nějaký obchodní jednání sem do Čech, že jo? Jeho žena řekla, já pojedu s tebou, protože mě zajímá kmen, ten tvůj kmen, že jo. Vydržela tady dva dny, potom utekla.
A když se on vrátil domů, tak prý mu řekla, okamžitě mi vysvětlíš, odkud, kam a proč se pohybují ty prázdné obličeje za těmi skly. Jinak spolu nemůžeme žít. Ten přírodní člověk to vidí okamžitě. My ne, protože jsme hluboko, hluboko v tom procesu, jo, toho postupu jako degenerace. Proto já tvrdím, že toto je nejnebezpečnější situace, protože ji skoro nevnímáme, protože nám připadá normální. Nikdo kvůli tomu, jo, pak někdo třeba najednou mu opravdu hodně rychle ostře hrábne, tak končí v blázinci, jo, protože to třeba je jako ten primitiv, který to nezvládne najednou. Jo, najednou to vnímá jako jedna ku jedný. Nemá ty obrany, nemá ty racionální způsoby, kterýma sám sebe chrání. Teď jsem čet fantastický argument Budhův, který říká, proč se slepec vyjadřuje k existenci barev? V životě je neviděl. Stejně tak, ten, kdo spí, se bude vyjadřovat ke skutečnosti. Vraťme se ještě k té jednoduché věci, která se nám všem děje. Všem. Jako málo kdo se z toho je schopný vymanit. Jo. Znám asi jedinýho, jmenoval se Krishnamurti, jo. Ono jich bude třeba, doufám, víc, třeba 4 nebo 5. Ale jinak se děje to, že sem se narodíme jako unikáty. Já říkám, že potom je to fik, a jsou to unifikáty. Hnedkajc. Velmi rychle. Velmi rychle jsou naše pocity konformní. Velmi rychle jsou naše názory konformní. Podívejte se na to, jako dneska, co se obecně děje. Myslíte, že ve veřejném prostoru je něco, co by rozvíjelo vaše rozjímání? Přikloňte se. Ten už má tolik followerů. S tímto názorem souhlasí 80% lidí. Musí být skvělej. Vy se máte jenom rozhodnout, jestli jste pro nebo proti. Já v této knize o tom souhlasu tvrdím a jsem o tom skálopevně přesvědčený, že právě ten souhlas a nesouhlas v tomhletom smyslu jsou ty dvě sfingy, které střeží oblast skutečného poznání. Dokud člověk řeší, jestli s něčím souhlasí nebo nesouhlasí, nemá vůbec kontakt s realitou. Vůbec. Je mimo to. Protože teprve, když to začne zkoumat, tak o tom něco začne tušit. O tom, o co jde. Protože překonal tyto dvě sfingy. Ty ho propustili do té oblasti, která teprve vlastně něco znamená, tam se teprve člověk může něco opravdu naučit. Takže to, co jsem chtěl říct na začátek, a jako možná se potom k tomu ještě vrátíme v té diskuzi, je to, že jsem přesvědčen, že v tuto chvíli celá naše civilizace je na hraně kolektivní ztráty duše. Je to sice velmi nepříjemný, ale v jistém smyslu velmi povzbudivý, protože možná, že teprve v tom momentě, kdy ucítíme tu ztrátu toho smyslu, se probudí ten náš primitiv, který v každém člověku je. A já vždycky říkám, ten primitiv spí jako hlubokým spánkem. Fik. Od malička je ten primitiv ubíjený. Formalička je. Vzpomeňte si jenom, jak jste na svoje děti, že? Jak dlouho vydržíte jejich otázky. Proč tohleto a proč tamhleto a proč prší a proč. Jo? To nevydržíte ani půl roku. A začnete prostě odpovídat jako úplně jinak. Proto. Prostě pičí kvoč. No, přesně to, co opravdu jako naplňuje. Že? Hned už tam vidíte ten hluboký smysl, protože to dítě se neptá. Protože vás chce rozčílit. Rozčíluje vašeho robota. Že ještě nepřejalo ty kolektivní odpovědi. Protože to takhle je, že jo? Co je po smrti? Nic. Opravdu uspokojí hluboce, že jo, toho primitiva v tom dítěti, jo? A jasně, že potom nakonec radši usne. Jo? Vydá se prostě na cestu spánku. Bude se hodně vyjadřovat k barvám, protože už je slepej. A bude říkat, tohle nejsou jako pěkný barvy. Vlastně žádný barvy ani nejsou. Možná, že bychom mohli jaksi toto téma ne opustit, ale postavit vedle něj jaksi kontrapunkt toho tématu té individuální ztráty duše. Jo? Protože, jak říkáme, já tuhle situaci vnímám spíš jaksi
povzbudivou, protože vnímám u jednotlivců, se kterými můžu komunikovat na hlubší úrovni, že ten primitiv se jako probouzí a probouzí se vlastně spíš tím děsem. A jako chci vás jako povzbudit v tom děsu, protože myslím, že je dobře se vyděsit, když se jako díváme na to, co se děje. Když si znovu klademe ty otázky, k čemu to je. Jako k čemu je HDP, jako. K čemu je neomezený růst, jako. K čemu je prostě dominance, k čemu je, jako. Možná, že konečně si začneme klást ty správné otázky, že jo, jak je možný, že vlastně jako celý svět je zadlužený. Možná, že si konečně položíme ty otázky, jestli náhodou jsme nesedli na lep jako totálnímu parazitovi, že jo? Protože parazit je přesně to ego, že jo? Který jako vidí někde zdroj, tak se k němu přisaje a vysaje ho. Jako světelná, kreativní bytost nemůže žít v dluhu. To není možný vůbec. Principiálně to nejde. Může, když jí obalí parazit. Když z ní začne vysávat ty energie. Ale vlastně jako dluh neexistuje. Nemůže existovat dluh, když tvoříte, když jste kreativní, to je prostě nesmysl. Jo, jako z tohle hlediska je to jednoduchý, tam není jako potřeba nějak to jako nad tím bádat. Je to evidentní. Jo. Předevčírem koukal jsem asi 5 minut na pana Fialu, jak se tam vysvětloval. A já jsem, víte co, mně se líbila jedna věc, já jsem vůbec neposlouchal, co říkal, já jsem vnímal tu auru. A říkal jsem si, chlapče, ty jsi v té fázi, takový ten slušný člověk, který se snaží opravdu každému vyhovět. A ono tě to dostane až k té zdi. A možná, že u té zdi si vzpomeneš, kdo seš a co si o tom ty myslíš. Třeba jo, třeba ne, ale působil už docela opravdu hnusně, jako, nemyslíš jako člověk, ale jako to, co bylo kolem něj, ty paraziti právě, jo, ta parazitní energie, která prostě tady jako se nasaje, vysaje. Odhodí samozřejmě, co by s tím dál dělal. Narazíte v dole na hlínu, proč byste dál kopali. Jako. Najdete si jiný zdroj. Že? A mluvme teda teď o jiný úrovni, to znamená ten kontrapunkt je ta individuální ztráta duše. Ta je taky samozřejmě významná, protože jestliže se něco děje kolektivně, rozhodně se to děje i individuálně. Jo? A my to sice prožíváme kolektivně, ale řešíme to individuálně. To je pro nás daleko významnější. My nemůžeme měnit velký světový ekonomiky. Těžko je změníme. Jo. Ale můžeme, jak si, pokud ten náš primitiv už se dobře vyděsil a řekl si, ty vole, tak moje duše je v ohrožení, tak já bych docela rád pro ní něco udělal. Docela rád bych, jak si se jako otázal po smyslu té mojí existence. Ta nemusí být přímo závislá, že jo, na nějakých ekonomikách. Včera jsme právě o tom dlouze rozprávili s Williamem Poltikovičem a shodli jsme se na tom, to bych chtěl říct jako nejoptimističtější věc. To pléroma, to, který je zdrojem a východiskem celé existence, vlastně to, kterýmu se říká ta nejzazší nerozlišenost, je jedno, jak tomu, někdo by třeba řekl duch, jo, ale to všechno jsou jenom takové slova, které pro někoho něco znamenají a pro někoho třeba nic. Tam opravdu není možné udělat nic, co by jako nebylo v pořádku. To jako neexistuje. Jo. Je spíš zajímavý v tom, jak všechny možnosti podporuje, fandí každému, i když jako ztrácí duši. Jo. Ten duch, to stvořitelská energie prostě fandí každému. Ona, jak říká Ježíš, výborně to říká ta kniha I Ching, ten skutečný mistr, což je to pleroma, vůbec nezná neplodný materiál. Pro něj neexistuje nic takového. Jo. My se tady budeme trápit ztrátou duše a ztrátou smyslu a zase se nám to nepovedlo a zase znovu jsme karmicky úplně prostě v hajzlu. Duch se usmívá a drží palce. Jo? V tomto smyslu i ta ztráta duše, byť je individuální, myslím si, že neznamená vlastně nic jiného, než takovou, jako, abych tomu řekl, laskavou recyklaci. Takovou jako laskavou recyklaci, jo? Jako vstoupíte tam, vrátíte se tam zpátky, dostanete takovou anketu. Ne, normálně prostě zanechají zase jenom tu jiskru původní. Jo, protože o tom je konec konců i ta nádherná kniha od toho Goethe, ten Faustus, jo. Tam taky je to jako jasně naznačený, ten Faustus skoro neudělá nic, co by jako dávalo smysl.
To je kompletně příběh o ztrátě duše. Jo. Tam vlastně jako vidíte, jak on postupně přichází úplně o všechno. Až do toho momentu, kdy skutečně teda jako si ho vemou. Že jo. Já tam ještě miluju ten moment, kdy on už má takový, on se zmocní celého světa. Jediný, co nemá, je lavička, na který sedí takový dva staříci. Ten Filomen, nebo Filoména s tím Baucisem, že jo, který řekli, že jediný, co si přeju, je umřít společně. A on za nima pošle nějakého toho svého pohůnka a říká mu, hele, domluv se s nima, já chci tu lavičku, abych mohl se kochat tím svým světem z té lavičky. Oni jak se lavičky úplně vzdát nechtějí, tak on je zabije. A tím samozřejmě překročí už veškeré ty hranice, že když potom už za ním přicházejí ty, myslím, že to je nemoc, smrt a nějaká bída nebo co, jo, tak on jim říká, jaký dary pro mě máte, vůbec nepozná, jo, o co se jedná, oni ho normálně tam zamordujou. A on, protože ví právě, že ta duše patří tomu ďáblovi, tak se mu z toho těla vůbec nechce. Tam jsou okolo ďáblové, ty čekají na tu duši. A z nebe to vyřeší fakt velice elegantně. Oni tam spustějí anděly, andělé zpívají hosana, šíří harmonii a lásku a hážou tam růže. A ďáblové říkají, tak tohle je takový hnus, to se fakt vydržet nedá. Jako. To je úplně odporný, že jo, tak utečou pryč. A oni si vemou tu duši, vrátí ji zpátky do toho nebe a ten stvořitel nakonec jenom řekne, hele, jediný, co bude, on si nebude pamatovat vůbec nic. Jo, ta kontinuita toho vědomí prostě bude škrtnutá, bude tam to jádro té bytosti a začne znovu. Jo, jako znovu se bude všechno učit, protože všechno svým způsobem podělal, no tak jako dáme mu tu šanci znovu, že jo. A ta pomoc bude i v tom, že si to nebude pamatovat. To je, řekl bych, to nejhorší, co se člověku může stát. A konec konců i to patří do té ztráty duše, protože jako tradiční kultury všechny bojují právě o tu kontinuitu toho vědomí. Bojují o to, aby i po té smrti si mohli zanechat vědomí. Jo? Aby mohli vlastně takzvaně se nenapít z toho pramene zapomnění, který často je jako spíš osvobozující. Ale ten boj o tu duši je boj o kontinuitu vědomí. To je to vlastně, jo, co je tou hodnotou. No. Takže samozřejmě, jako ztratit duši z mýho pohledu individuálně téměř nejde, i když si myslím, že pár lidí momentálně na planetě už na to asi aspiruje. Já je nemám jako kamarády, takže vám nemůžu, ani ke mně nechodí zatím se analyzovat ještě. Takže o jejich vnitřním životě nemůžu říct nic, ale mám dojem, že došli fakt dost daleko v té touze to všechno jako uchopit a mít to pod kontrolou. Jo, to je vlastně ten zvláštní sen. Myslím, že svět bez duše je svět, kde všechno už funguje dokonale. A je to sen toho ega, že jo? Aby to všechno bylo hezky, jako včas, správně, jezdí se vpravo, tohle, řídí to už ten automat. Myslím, že v Číně už jsou celkem blízko. Ale věřím tomu, že je možný jít ještě dál, jo? Že vždycky je to tak. Když se na to podíváte, já si, když si vzpomenu, jak jsem to viděl jako dítě, a když bych si to porovnal s tím, jak mi to připadá dneska, tak už si to, jako pro mě už ten svět vlastně tu duši ztratil, jo? Mě už jako nezajímá. Když jsem ho teďka, když jsem naposledy zkoušel komunikovat s nějakým, ulož to, myslím, že se to jmenuje, tak oni měli nějaký skvělý nabídky, které mě nezajímají. Já jsem chtěl jenom, mám tam nějaký kredit a jenom jsem si chtěl stanout nějaký film. A když už jsem potom asi po šestý, mě to vrátilo na to stejné místo, když jsem pochopil, že si musím stáhnout nějakou aplikaci a abych si ji mohl stáhnout, tak jim tam zas musím ještě něco dalšího vyplnit a já jsem byl jako ten potkan. Já už jsem byl jako ten potkan, řekl jsem, nechte si můj kredit. Já už se s váma bavit nebudu. Raději to oželím, jo. Ještě jsem si představoval, si představte, že třeba nějaký ten důchodce už bude na tom potom tak, že musí on s tím počítačem komunikovat, aby, věřím tomu, že mě to taky čeká, jo. A doufám, že budu obrněn jako velkou trpělivostí a že budu už umět jako bez jídla strávit jako hodně času. Já jsem se rozhodl, že tohle se fakt už, jako pro mě to jako skončilo, jo, jako už dávno, ale teď jsem už viděl, že se to jako naplňuje, jo, zase znovu.
Co to teda může individuálně být, jako ztratit duši individuálně? Jo? Já jsem tady právě, myslím, že takhle jsme se k tomu dostali s Honzou, že jsem uváděl jako příklad pro mě té praktické ztráty duše, toho, možná znáte ten fenomen, jak vyhoří, jak schoří to tělo. Jo, to jsou vlastně fenomény, které věda nedovede pořád vysvětlit. Mě zajímá samozřejmě to psychologické vysvětlení, protože jsem přesvědčený o tom, že vlastně jakoby hmota je něco jako prostě hmota, určitý druh jako jakoby pasivní energie. Pak je tady ten duch, kterýho si můžeme představit jako oheň o vysokém stupni vibrace. A právě ta duše je tím, co prostředkuje mezi hmotou a duchem. Jo, to znamená, že tu hmotu jako kdyby oživuje a toho ducha zmírňuje. Protože kdyby ten duch měl do toho těla vstoupit přímo, tak ho právě spálí. To je taková moje představa. Jo? A takhle si dovedu já vysvětlit to, proč tam najdou popel ve tvaru těla a třeba kus paty jenom, který neschoří. A když se o tom baví s těma odborníkama, tak oni jim říkají, no to jako v peci takhle člověka nespálíte. Zůstane třeba kost nebo něco, jo? Zub. To schoří na popel. Tam nezůstane nic. Jo? Jenom zřejmě ten moment tam, kde jako poslední kontakt. Kus třeba paty. Jo? Takže pro mě, proto jsme se takhle na to dostali. To je pro mě jako příklad zřejmě hypoteticky toho někoho, kdo opravdu jako ztratil tu duši. Říkají taky, jo, když se pak bavili s těma sousedama v těchto případech, říkali, jo, on si hodně kupoval ty knihy takový alchymistický, takový ty magický. Mám dojem, že trošku tak jako něco jako čaroval. A magie je jeden ze způsobů, že jo, kterým o tu duši je možný přijít poměrně, jako když to člověk teda myslí vážně. Jo. Já ty lidi neznám, ke mně nechodí na analýzu, bohužel byl by to zajímavý příklad, kdybych věděl o někom, chodí ke mně 5 let a potom ho najdou takhle jako, abych o tom si něco mohl myslet líp, že, jo, že bych třeba znal ty sny, ve kterých se ten člověk pohyboval, ale v zásadě v tomto smyslu jsem optimista. Úplně tu duši ztratit nelze, jo, protože stejně zase znovu se ten duch, jako ta jiskra vrátí. Ale přesto se vracím k tomu, co jsem řekl na začátku, o té komoditě, o té nejvzácnější komoditě, protože už i Goethe se vyjadřoval k tomu, že největší vášeň pozemšťanů je ta osobnost. Což neříkám, že je úplně to samý, ale přesto to s tím hodně souvisí. Jo, to, co člověk vlastně jako reprezentuje, jako ten unikát předtím, než se stane tím unifikátem. A k čemu se pak zase, když tu duši chce získat zpátky, k čemu se zase vrací, že jo? K té své jedinečnosti, k té své originalitě, k tomu, co je jenom on. Jenom on to reprezentuje vlastně v tom vesmíru. Možná je dobrý ještě na tomhle místě, myslím, že jsme se o tom tady minule bavili, ale nevím, jestli tady jsou ty stejní lidi, radši to připomenu. Jsou samozřejmě situace, které připomínají ztrátu duše a přitom bychom museli říct při té hlubší analýze, že právě tyhle situace, tato životní období, jsou velmi potenciálně přínosná a i když vypadají jako ztráta duše, tak jsou vlastně velmi nadějný. Není to jenom psychospirituální krize. Jo? Je to i moment, o kterém, pokud by to někoho zajímalo, tak doporučuji, nejlíp je to zpracovaný v psychologii přenosu od Junga, kde on používá jeden alchymistický traktát, aby ukázal ty jednotlivé fáze, jo? Ve kterých člověk se může nalézat. A říká, že ten, kdo usiluje o harmonizaci protikladů, což je samozřejmě velmi legitimní touha a tendence, většinou netuší, že když se mu konečně podaří zharmonizovat protiklady, tak prožije něco jako ztrátu duše. Neboť pak teprve zjistí, že napětí protikladů vlastně umožňovalo proud životní energie. Že někdy, když jdu domů a říkám si, a je to debil, tak se mi vrací život.
vrací se mi chuť prostě, jo, někoho porazit, jo, jako s někým si to rozdát, jako, jo, že to je ten moment, s někým se konfrontovat. Jako to napětí je vlastně zároveň zdroj životní energie, ale když potom skutečně dojdete opravdu k tomu, že vyvážíte protiklady, tak se to napětí ztratí. A to není moc hezký stav. Když mi to někdy líčí moji klienti, tak mi to rozhodně nelíčí jako s potěšením. Přijde člověk a řekne, Bůh se mnou přestal mluvit. Šaman, řekne velký duch. Pro něj jsem přestal existovat. Není to hezký období, je to strašný období. A připomíná ztrátu duše. A přitom to není ztráta duše. Já bych řekl, že je to taková podobná křižovatka, jako když člověk má volit mezi hrdostí a pýchou. Jo, ta je sice někde jinde, jo, ta je na začátku té cesty, ale tady už děje se to pokročilým lidem. Pokročilým lidem se děje to, že schopnosti, které měli, najednou ztratí. Síla, kterou disponovali, je najednou pryč. Zpěvák ztratí hlas, chlap ztratí zrak, jo, někdo přestane chodit, přestane se hejbat. Jako ty příklady prostě tady jsou. A je velmi zajímavý, když potom zkoumáte tady ten fenomén, tak zjistíte, že už ty alchymisti říkají, je to stav, kdy duše je v nebi, tam odešla se poradit. Jako co teď dál? A vy potřebujete prostě přilákat zpátky. A to neuděláte ani tím, že se urazíte, ani tím, že to budete vnímat jako příkoří, ani tím, že jako o to budete nějak bojovat. Tehdy se lidé uchylují k magii. Ale jediná cesta, která tu duši přivolá zpět, je totální pročištění tou přítomností. Vím, že mi jednou říkal jeden známý, který se tímhle tím zabýval, říkal, měl jsem sen. V tom snu mi bylo jasně sdělený, bohové znají veškerou minulost a veškerou budoucnost. A ona je vůbec nezajímá. Zajímá je přítomnost. Skutečně existovat totiž mohou pouze v přítomnosti. Ne v minulosti, ani v budoucnosti. Pouze v přítomnosti, neboť to je jediný neznámý. To je jediný neznámý faktor. Přítomnost. A to je to, co se ten člověk musí naučit. Musí zapomenout na to, co věděl. Musí zapomenout na to, co si myslel. Musí zapomenout na zkušenosti, které ho programujou. Musí se plně ponořit do přítomnosti. A pak se může stát, že se ta duše vlastně vrátí. Jo, ty alchymisti říkají, je to ten moment, kdy připodobňují to k rose Gedeonově. Je to ten moment, kdy jako trochu, jako kdyby pršelo. Spíš si myslím, že to jako vnitřně člověk prožije, když prožije takový to, já tomu říkám, nesentimentální dojetí. Jo? My jsme mistři na ty sentimenty. My se dojmeme prostě, jako pes nemá co žrát. Jo. Já jsem měl kolegu v kotelně, jsem v té kotelně, měl kocoura. Jo. A on prostě, když měl noční, tak se nudil. Já jsem vždycky si říkal, proč ten kocour je tak jako stresovaný. Jo. Ono strčil na takový plovák, který řídil chod vody do kotle. Jo. Ten kocour se držel toho plováku, což je nahoru, dolů, pak ho to trošku potopilo. Jo. A tenhle chlap se prostě bavil tím, jak ten kocour je vyděšený. A potom přišel do kuchyně, kde byly rybičky, které 2 dny nedostali na žrat. A ten chlap se rozplakal nad tím, že ty rybičky nedostali na žrat. Tak o tom nemluvím. To je, jak bych řekl, jako falešný sentimentální dojetí, který nemá se srdcem nic společného. To je pouhá slabost ega. Jo, nic jiného to není. Ale ta rosa Gedeonova je moment, kdy jak si vaší právě duše, vašeho srdce se dotkne východ slunce. Dotkne se ho zpěv ptáka nebo prostě nějaká souvislost. Když si uvědomí tu milost, kterou tato existence disponuje, která je vlastně plná, která naplňuje tuto existenci. To je ten moment, já říkám, to jsou ty slzy, které očišťují prach ze srdce. Ten prach, který na něj sedá, ten prach toho jakoby nesmyslu, jo, toho, že to jako celý je trochu na prd, jo, že stají člověk
furt jako jenom něco dělá, ono to jako nedává furt ten smysl, furt je jako marný, jo, Sisyfos a tak dále. A najednou ucítíte, jak toto očišťuje to vaše srdce zpátky k té přítomnosti, jo, zpátky k té jaksi nenaprogramovanosti, jo, k tomu, co je, jako, co je opravdu jako mimo koncepty. A pak se může stát, že se ta duše vrátí. Jo. O tom se mluví jako o tom zázraku znovuzrození, kdy znovu vlastně zjišťujeme, že náš život běží jinak než předtím. Autopilot z něj odešel a život je najednou mnohem, mnohem jaksi bohatší. To, jak říkám, to je moment, který vypadá jako ztráta duše, ale nemá s tím nic společného. Naopak, ten adept, který jde touto cestou, musí, já tomu říkám, jako přejít tu poušť. Určitě víte, že je to archetypální obraz. Když se jde k Bohu, tak se jde vždycky přes poušť. Vždycky. Nemůžete tam dojít jinak. Protože, jak říká někde ten Anker Larsen, tímto způsobem k Bohu může dojít jenom ten, kdo ho opravdu miluje. Nikdo jiný. Všichni ostatní zůstanou někde. Na té dílčí cestě, na tom dílčím stupni, kdy stejně musí znovu zpátky a zase hledat, kde je ta potrava. A tak dále. To bludiště se znovu vlastně otvírá. Mě překvapilo, jestli můžu do toho vstoupit. Mě překvapilo, že když mluvíte o tom, že se ta duše potom vrátí, že se vrátí možná. Že tam je to možná, že to jako není jistý. Že to je sice možná jenom nějaká zkouška, ale... Čo tohle je vaše? Ne, ne. Ne. Já jsem to pil, to já piju vaše. Ježiš, jsme byli... Možná. A to první jsem pil čí? To si pil moje, to je dobrý. Jo. Ještě, pardon, jo. Já jsem tady bojoval o zbytek čaje. Že mě překvapilo, že když jste mluvil o tom, že ten člověk teda jde, dejme tomu, přes nějakou tu symbolickou poušť, takže ta duše se vrátí možná, že to není jistý. Ano. Je to jako falešný pocit ztráty duše. To se mě upřímně, to mě trochu znejistilo. Ono je to skutečně z toho důvodu, který jsem řekl. Tímto způsobem, pokud někdo skutečně jde k tomu Bohu, k té skutečnosti, tak tam nepomáhají žádný... Já tomu říkám chytristiky, jo, nebo žádný strategie. Tam opravdu vlastně je ta poušť. Protože tu poušť překoná jenom ten, kdo v tom srdci cítí tu lásku. Nikdo jiný, nikomu jinému se to nemůže podařit. Jo, ten se prostě nějakým způsobem zastaví. Rozumíte? A potom zase zažije regres, jo, protože takhle je to nastavený. Jako, já si myslím, že v tom je ta laskavost, jo, že vlastně, že vás to vrátí zpátky. A můžete znovu. Už s nějakým typem zkušenosti třeba, jo? S nějakým typem jako vědění, který v té duši je. A ta duše to ví. Když jí budete naslouchat, ona vám to řekne. Jo? Pokud teda jste s ní v tom. Proto bych řekl, že tyhle lidi právě naopak mají výhodu, protože prochází temnou nocí duše a skutečně trpí. Ten, kdo ztrácí duši, netrpí. Jo? Ten, kdo ztrácí, skutečně kdo individuálně ztrácí duši, tak vlastně získává úplně jiný dojmy, plný kompetence, naprostýho přehledu, je mu to jasný. Když bude sledovat jako tady tuhle tu přednášku, tak si řekne, co to je? Za keci? Kde je návod? Kde je něco užitečného? Rozumíte, jako je to jinak. Jo, ono to... Někdy to, co vypadá stejně, je úplně odlišný kvalitativně. Právě tam, kde ten člověk nabývá největší sebejistoty, je nejvíc ohrožený. Protože přestal být ve střehu, přestal být bdělej. Najednou právě, až příliš snadno, se mu to otvírá. Vždycky pamatuju si, že poprvé, když jsme se o tomhle bavili s jedním takovým zasvěcenějším člověkem, tak on říkal, proč všichni naříkají nad tímto světem, že největší svině prostě, těm se tady nejvíc daří a jsou úplně v pohodě. Nic se jim neděje, naopak píšou zákony, kterýma prostě ničej dál ty životy těch druhých, že jo. A tenhle člověk říkal, víte, proč se to děje? Právě, protože řekněme tomu cokoliv, jestli to je Bůh, nebo ta duše, nebo nějaký smysl, na ně trochu kašle. Pokud jako máte
bych řekl, jako živej vztah ke své duši a uděláte přešlap, tu zprávu dostanete okamžitě. Protože jí nasloucháte, protože to vnímáte, protože si toho všimnete. Jo. Zatímco ten jako zatvrzelý chlapík, který už jako otupěl, to, že se mu odevře ta cesta a vnímá, a vidíte jako, haha, stačilo jenom trochu víc zatlačit. Jako. A věří tomu. Jo, proto jako, čím dál postupujete, řekněme na té, protože že jo, řeklo by se, že cílem duchovní cesty, já mám rád jako ty dvě vysvětlení, obě spolu souvisí. První je, že vlastně celý tenhle svět je trochu chyba. Že se to jako nepovedlo úplně, jak říká ten stvořitel. Já jsem na chvíli prostě ztratil tu koncentrovanost a už to bylo. A už se to rozjelo. A jenom jako kdyby někdo jako vypadl z té meditace, jako z toho pohroužení. Jo. A pak on sám k tomu říká, ale já právě proto dávám lidem tu duchovní cestu. Aby se mohli vrátit k té podstatě. Jo, aby se mohli vrátit jako k tomu jádru, jo, k tomu, o co opravdu jde. A proto to není jako, proto se tam nedá jako podvádět. Jo. Proto vlastně musí skutečně se člověk vrátit k té nejhlubší božské úrovni. A proto ta poušť, jak říkám, ve všech archetypálních obrazech, včetně těch Izraelců, kteří šli přes tu poušť, já se s tím setkávám ve snech jednotlivců, prostě musí projít tímto obdobím, protože, jak říkám, ono to je, tam je ten moment, kdy vás to strašně snadno jako stáhne k tomu, když to nejde takhle, tak já mám návod právě. Jo, najednou můžete mít nějaký magický, já takhle návod a tohle to a tam a stačí, hele a tohle a takhle. A najednou prostě to jako, je to takhle, no jak říkám, já to považuji za laskavost, že to člověka vrací zpět. Jo, že ho to vrací zpět, v podstatě v tom spočívá ta laskavost. Ano. Aha, já to mi dotýkám. Jo, rozumíte, v tom je ta, přesně, v tom je ta laskavost, jako jo, protože mě to, mě jednou nádherně k tomuhle mluvil sen jedný mojí klientky, která prostě ani nebyla jako klientka, jo, já bych řekl, že terapeut má sen o někom, kdo by k němu mohl přijít, dokud k němu ten člověk nepřijde, tak ani neví, že má ten sen. Jo. To byla přesně tahle paní. Ohromně duchovně rozvinutý člověk. Jo. A ona říkala, já jsem měl jako opakující se sen, ve kterém jdu po vodě, jsem překvapená, jak to hezky jde. Do momentu, kdy se přede mnou tyčí skála. A teď já nevím, jak se přes tu skálu dostat. Jo. Zkouším to podplavat. Nejde to. Zkouším to obejít. Nejde to. Zkouším to přelíst. Nejde to. Dlouhý období se pořád vrací tady ten sen, ona už se trochu bojí jít spát, protože ví, co tam bude. Zase znovu, po té vodě, no, skála. Víte, kdy ty sny skončily? Kdy ta paní v tom snu se sklonila před tím majestátem té skutečnosti a řekla si, já to prostě nepřekonám. A skála zajela. Protože o to šlo. To si potřebovala uvědomit. To jí ta její duše vlastně sdělovala. A protože to furt hledala, tu cestu, to, jak to jako půjde, jak to zvládne, jak ona to dokáže, nefungovalo. A najednou to, co by člověk řekl, že je vlastně prohra, otevře tu cestu. A proto to, jak říkám, jako já to vidím jako milost. To, že vás to vrátí zpátky. Pojďme, zahájíme diskuzi. Ještě jenom řeknu, jenom takový příklad. Jo. Teď jsem měl nádhernou konzultaci, právě jsem s jednou takovou dámou hovořili o tom, jako jak to ten život, jak to běží, neběží. A já jsem, že jsem viděl, kde je, tak asi to není problém. Tak jsem na ten problém upozornil. Jakoby v obecní úrovni, jo. A ona říkala, no tohle já prostě už mám jako zvládnutý. A já jsem říkal, nemáš. Jak to, že ne? Říkám, no protože kdyby si to měla zvládnutý, tak tohle nemůžeš říct. Kdyby si to měla zvládnutý, tak řekneš, já vím, tohle je fakt těžký. Nemáš to zvládnutý. Nemůžeš mít. Ona byla naštěstí už, jako dřív mě lidi s tímhle tím se třeba i nasírali, jo, jako. A říkala, no vlastně fakt na tom asi něco bude. Jo, jako myslím, že ten tlak je tak silný, že už lidi jsou dokonce ochotní
pouštět k sobě i věci, které se jim nelíbí. Já pracuji se starýma lidma a mně přijde, že oni se vracejí k té podstatě. Že vlastně čím jsou starší, tak už neřeší to, co my řešíme od politiky a takový, a vrací se k té podstatě. Takže se ta duše jako, je tam ta naděje, že by se ta duše vracela? Nebo? Tam je vlastně, já se znovu se vrátím k tomu, co jsem řekl, jo, protože si myslím, že to je v něčem důležitý. To, co vnímáme jako duši, nebo jako kontakt s duší, je vlastně určitý druh kontinuity. Velmi často se stane, že člověk, který se blíží ke smrti, se k té duchovní kontinuitě vrací tím, že tu lidskou kontinuitu vlastně gumuje. Nebo je mu gumována. Jo, přesně, co říkáte. Přestane to vnímat jako podstatný, vlastně o toho už jako ani nezajímá, už to ani moc jako nechápe vlastně. Ale tím se ho připravuje ta smrt. Jo, na ten kontakt s tou podstatou, s tím duchem. Že to je tam stejně všichni vlastně, odtud začíná naše cesta a tam taky samozřejmě směřuje. Takže to, co bych řekl, že když bych řekl pravý opak tedy, plný kontakt s duší, je plný kontakt s kontinuitou, jak si toho, co jak si spojuje vědomí a nevědomí, jo? Protože oboje jsou to zdroje vlastně nějaký energie a oboje na sobě mohou být nezávislí. To totální propadnutí do vědomí, to je právě ten náš problém, který jsem tady vlastně naznačil na začátku. My se domníváme a velmi přeceňujeme, jak bych to řekl, sílu našeho vědomí, jo? Sílu našeho vědomí. My si myslíme, že naše vědomí právě není ohrožený. Na rozdíl od toho primitiva. Jo? Ten ví, že jeho vědomí je velmi nestabilní. My si myslíme, že naše vědomí chachachá. A tady to je ten moment, kdy vidíte, jak se to vědomí vlastně maže. Rozmazávají se ty kontury, spousta otázek najednou vůbec není jako podstatných, protože se vrací k tomu svýmu základu. A se vrací tomu dítěti, protože ty otázky jsou podobné. Ano, ano, ano. Ale vlastně, kdybychom si položili ten, že jak říkám, my to máme velmi neradi, ale taky se s tím občas setkáme, když naše vědomí prostě totálně kolabuje. Ono teda v podstatě nikdy nezačalo ani fungovat, když se na to podíváme jako důsledně. Jo, funguje iluze, že to vědomí něco umí. Jo. Já se pamatuju, že jsem jednou, já měl kolegu, který byl takový jako právník a jednou jsem s ním měl takový sen. A říkal jsem mu, hele, ty by si byl ochotný mě učit něco o právu? A on říkal, to by bylo skvělý, já tě rád budu učit o právu. A říkám, já mám vlastně jedinou otázku. Odkud právo vzalo právo, že je právo? To skončilo to dřív, než to začalo, jo? A výuka nepokračovala. Jo, to jsou vlastně, proto ta kontinuita je vlastně kontinuita toho propojování nevědomého základu s tím, jak ten nevědomý základ oplodňuje naše vědomí. Pokud naše vědomí je vědomí zhypnotizovaný, unifikovaný, tak si můžeme myslet, že je neochvějný a velmi jaksi silný. Ale je to naprostá autosugestie, protože takovýhle vědomí se hroutí při prvním problému. Nám stačí v divadle, když bomblí člověk. Občas se to děje. A nemyslím si, že... A přesně, vidíte člověka prostě. Mluví se tam přesně o nějakých programech, jo, o tom, jak ten člověk je naprogramovaný. A jim tam sedí chlapík prostě a prásk. Jako. Ten člověk podle mě ještě 2 minuty předtím ho jako poslouchal a mohl si třeba říkat, no, zajímavý koncept. Jako. A najednou jeho vlastní bytost mu ukáže, jaký koncept. Takhle prostě, jo? A klidně tě to odpojí. A tenhle ten se jako probíral, se probíral poměrně rychle. Takhle se jako probíral a říká, já jsem měl takový zvláštní sen. Jo, ono ho to vzalo vlastně k té jeho podstatě a vygumovalo to celý vědomí. To je lehce a snadno, bez nějakého zvláštního problému. A proto
se k tomu znovu chci vrátit, protože si myslím, že to je jako klíč. Pokud to vědomí je zhypnotizovaný, tak vlastně na nevědomí impulzy reaguje buď ignorací, odporem, nepochopením, odmítnutím. Je to nesmysl. Po smrti není nic. Jo? To vám řekne zhypnotizovaný vědomí. Zatímco vědomí, který do sebe absorbuje duši, je vědomí, který duši naslouchá. A ta duše nepřináší jednoduchý odpovědi. Ty přináší hypnóza. Jak se pamatuju, jak říkal Karel Kostka, že jo? Až mi ukážou ve vesmíru dvě stejné věci, tak připustím, že jedna a jedna rovná se dvě. Všimněte si toho. Matematika vlastně funguje jako určitý typ nedůslednosti. Jo, ona tady vytvoří počítačový svět, který sám o sobě ve svém základu je úplně nesmyslný prostě. Je to normální hypnóza. Nemůže to fungovat. Jo, je to, co vám řekne Jung, když píše o typologii, řekne, neexistují žádný typy lidí, existují pouze unikátní lidi. Přesto ku podivu, když malinko rozostříme, tak typologie výborně funguje. Na tom je to postavený. Na tom to vyhrává vlastně. Jo? Ta hypnoza vyhrává díky tomuto. Ale ve chvíli, kdy hypnoza přestává fungovat, tak všechno, co nám ještě včera připadalo samozřejmé, je krajně pochybný. Krajně pochybný. Proč přijdu do auta a nastartuju a jedu? Zjevný prostě, že buď nevím vůbec, co dělám, nebo jako... Husserl řekl, končí svět, kdy jako věci mají svoje rozměry. Když spustili rádio, tak prostě chlap, který o tom jako něco věděl, řekl, končí chvíle svobodného přemýšlení. Končí doba svobodného přemýšlení. Najednou prostě někdo mluví najednou k několika milionům lidí, nevidí je, nevnímá je. Nesmysl. Není to možný. Přesto se to děje. Jo, tímhle tím vším v podstatě se posiluje ta hypnóza a proto právě při té smrti, tam, kde ta... Protože nejsou... Že jo, já jsem zažil i lidi, kteří se blížili smrti, řekl bych, velmi vědomě a tam se tohle jako neodehrává. Jo, tam cítíte, že ten člověk naopak, jakoby se mu jeho vlastní cesta projasňuje a souvislosti, které třeba předtím neviděl, mu nádherně do sebe zapadají. Jo, jako, ale to se děje lidem, kteří zasvětili svůj život právě práci s duší a posilováním té duše. Jo, v jiných případech bohužel se to děje za tuhle tu cenu, jo? Že se to jako spíš se to dává pryč. Ty osobní, i Jung o tom píše, když procházel smrtí, s jakou úlevou odevzdával lidský peripetie. Jak to vnímal jako osvobozující, když se dostával k těm archetypovým úrovním. Jo? Božským vlastně. Já bych se chtěla zeptat, jestli máte nějakou zkušenost takhle s šimanskými praktikama, jak on se vlastně vrací a sbírá ty kousky duše. Jakože v rámci nějakého, nevím, asi hluboké meditace, nebo jestli jste to něco slyšel, nebo jestli znáte, praktikujete. Ještě jednou. Šamán vlastně někam sestupuje a přináší tam vlastně části duše. Vede někoho k návratu vlastně do určitých situací, kde postrácel kousky své duše. Ano, ano. Bere se nějaký duchovní pomocníky a vlastně ji sbírá zpátky. Ano. Já si myslím, že vlastně jako pro mě analýza je úplně stejný proces, kterým vlastně jako jdete proti proudu toho času a samozřejmě první, co si potřebujete, ono, takhle bych to řekl, u toho šamana to může fungovat právě proto, že on žije jako v jiném kmenovém mentálním prostoru, takže tam jako sestoupit někam, vzít tu duši a přinést jí, to opravdu znamená tady to. A dokonce bych řekl, že to může fungovat i bez toho, že ten člověk tomu porozumí. Jo, protože on v tom taky vlastně, jak říkám, ty já jim říkám přírodní lidi, jo. Oni jsou v tomhle skutečně přírodní. A ta příroda to nemusí analyzovat. Tam to stačí prostě, že to proběhne. To znamená, je to tak pro toho člověka přesvědčivý, že mu to tu duši fakt vrátí. Takže jako kdyby, i když my jsme přírodní lidé v tom jako, že původní slova smyslu, tak když tomu vlastně hodně věříme a souzníme s tím, tak vlastně nám ta praxe může třeba pomoct.
No ano, protože vlastně třeba já, že, co z čeho vycházím, je minimálně třeba jsou ty sny a mám rád i tu synchronicitu, jo, nebo ty věci, které jako právě jim říkáme nevědomí. A zjistil jsem, že když se podaří, že někdo vypráví o svém snu a nevidí v něm ten smysl, tak se mu právě ten kus té duše jako nemůže vrátit. Rozumíte, ale ve chvíli, kdy začne chápat, že k němu mluví jeho duše a že ona mu vlastně nabízí ten kousek, který někde ztratil, aby si ho teda vzal, což by vlastně znamenalo, aby se na věci začal dívat jinak, aby je začal dělat jinak. Neboť například se chová pořád jako malý dítě a měl by se začít chovat jako dospělejší člověk a že ho k tomu vybízí jeho vlastní duše, tak pokud toto pochopil, tak se ho to velmi hluboko dotkne. Už to pro něj není jako koncept nebo nějaký názor někoho. Je to hluboký bytostný zážitek. To je vlastně třeba to, co se někdy podaří při té analýze zprostředkovat. A to je to, co je léčivý. Jo. Samozřejmě kromě toho, že se tam ještě aktivuje něco, čemu bych řekl duch. On říká někde Jung, ten analytik jako kromě této práce by si neměl dělat větší nároky. Jako on by vlastně měl být jako tlumočník. V ideálním případě by měl zachytit, co ta duše asi může chtít říct tomu člověku. A většinou poznáte, že ten výklad byl jako v pořádku podle pocitu hluboký vnitřní úlevy. Dokud tam je nějaký typ napětí, tak se to jako nespojilo. Ta úleva může pramenit z toho, aha, bože můj, to jsem ale idiot. Ale zároveň, to je to zvláštní, ego tím trpí, ale bytosti se ohromně uleví. Jak jsem tohle mohl nevidět? Jo, takhle se to vlastně. Ale zároveň, jako to, co se tam ještě děje, řekl bych to zázračný, je, že vzniká ten lék v tom člověku, v jeho spojení s jeho vědomím a nevědomím, v té takzvané transcendentní funkci. Tam vlastně ten terapeut by radši se do toho neměl vůbec montovat. Jo, neměl by do toho vůbec vstupovat. To není jeho věc. On je jenom tím, kdo by tomu neměl bránit. Jo, nejhorší je, když terapeut je trochu moc jako, bych to řekl, rád by jako do toho mluvil někomu něčemu, jo. Tam by měl být ve velký pokoře a raději nechávat ty procesy, ať běžej sami. Jo, spíš tam být jako někdo, kdo třeba toho člověka trochu uklidní, když je vyděšený právě. Jo? Když si řekne, ty vole, tak já jsem přišel o duši. To je úkol terapeuta, jo? Říct, počkej, to moment, jo? Ještě to nemusí být až tak hrozný, jak to třeba vypadá. Jo, tam bych viděl jako to, ale jinak ten lék vzniká vlastně sám. Někde to říkala nádherně, Marie Louis von Franz, která říká, běžný dnešní moderní člověk je totálně zmatený tvor, který je úplně dezorientovaný a informace hledá někde venku. Když se podaří přesměrovat jeho pozornost k jeho bytostnému já, tedy k duši, jo, k tomu jeho jádru, to stačí. To stačí. My nemusíme dělat nic víc, pokud se toto podaří. Zaplať Bůh za to, že ten člověk nachází orientaci v sobě. Jo, Jung někde říká, pro mě analýza končí ve chvíli, kdy vidím, že ten člověk už trochu líp rozumí svým projevům svého vlastního nevědomí. Tam končí analýza. Nepotřebujete dál jako ještě s ním jako jít a říkat, hele, tak jako to šlo líp tady to jako. Víš to, viď? To už není věc toho terapeuta prostě. To ať nechá na manželovi nebo na manželce. Jo, je to trochu zřejmý. Takže jako si to můžeme nechat jakoby přijít jako sobě? Třeba když je tam nějaký problém, tak si můžeme jakoby tímhletím, jako když se vrátíme k podstatě té duše, jakoby pomoct jako sami. Vždycky. Jako to, co bych chtěl říct jako základní, je právě to, že nikdo nemůže řešit problémy jiného člověka. Každý, kdo na sebe bere problémy druhého člověka, dřív nebo později zjistí, že to dělá pouze ze své nevědomosti, ze své manipulativnosti, ze svého sentimentu. Prostě jako to, totiž vlastně, když se na to podíváte velmi jednoduše, tak to pléroma je něco, s čím jsme v kontaktu všichni.
A já tvrdím, že ve chvíli, kdy subatomární vědec má představu bozonu, už v tu chvíli z pleromatu se začíná uvolňovat představa bozonu. A on to pak uvidí v tom svém přístroji. On jenom neví, že, no, někdy v lepším případě už to ví, že to vlastně vytvořil on. Ta jeho modlitba směrem k tomu pleromatu, ale takhle funguje všechno. Pleroma je vlastně jako médium, zdroj, ke kterému se veškerá naše modlitba obrací a z něj se tvoří naše existence, kterou si tvoří samozřejmě každý naprosto individuálně. Nikdo nemůže porozumět, kromě toho, kdo to tvoří. A i ten tomu rozumí za cenu nejvyššího duševního úsilí, kdy musí jako překonat, já bych tomu řekl, ty hypnotický sebeklamy. Ale k tomu mu samozřejmě to pleroma bude pomáhat, že jo? Jo? Okolnostma, sny, vším, co to nevědomí, jako umí nabídnout, pocitem naplnění, že jo? Proto říkají, že když dojdete k tomu, k té blaženosti, tak se vlastně přibližujete tomu plnému kontaktu s tím pleromatem. To je blaženost. Jo, a taky jako díky tomu, že si pak řeknete, to je, proč já si vlastně tvořím tenhle ten typ pocitu? Proč já si tvořím tady ten názor? To pleroma nemá jinou možnost, než mi to jako vorazítkovat. Jo, jako takhle to je. Proto já tvrdím, že nemůže nikdo nikomu v tomto smyslu ulehčit cestu. Nebo takhle, tím, že to vezme na sebe. To je jenom manipulace. A když zjistíte příklady, ty vyhrocený příklady, které se dějou třeba v rodinách, umírá dcera, matka od začátku říká, ne, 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 já tě nenechám umřít. A opakuje to tak často a ta dcera už je na hranici smrti, že ta matka to konečně uslyší. Já tě nenechám umřít, jinými slovy, ty nemůžeš dělat to, co ty uznáš za vhodný. Já tě umřít totiž nenechám. A když je ta matka osvícenější a v těchto těch šílených situacích se někdy probouzejí ty vyšší stavy, hlubší, tak ona si může uvědomit, že to musí nechat na té dceři. Že se jí do tohohle prostě nemůže montovat. A když mají velký štěstí, tak se ta dcera rozhodne žít. A ta matka je duchovně bohatší. A zcela jistě bude již o poznání blíž k tomuhle. No a já vždycky tvrdím, když to někdo nechce chápat, že to, jak projikujeme do toho prostoru, vlastně jako kdyby jsme šli, měli paťoch na zádech plný zlata. A chodíme a takhle to házíme. Za náma chodí lidi a když si to berou. Ale pak přijdu do té banky a tam je rovnou zavřou. S tímhle vy platit ale nemůžete, pane nebo paní. My víme, komu ty peníze patří. Ten může, vy ne. Jo, na té duchovní úrovni je to takhle. Platí jenom originál. A když třeba vidíme, že trpí dítě, jako malý dítě, tak jak třeba rozlišit, jestli to jako kdyby je ta moje manipulace, že já nechci, aby strpěl? A nebo že, jo, jakože kdy vlastně rozlišit tu hranici, jestli ho mám nechat trpět, anebo jestli jako úlohou té mámy mu jako pomoct, aby netrpělo? Já si myslím, že u malých dětí je úplně nejlepší brát to, jako, že oni jsou čistý pléroma. To nejčistší. Tam není jako žádný typ, jo, jsou tam potenciálně karmický uzly, určitě, ale ještě tam nejsou. Minimálně první 3 roky tam prostě nejsou. Minimálně první 3 roky ještě není ta dezintegrace tak hluboko, aby tam jako nebylo úplně čistý, jak jsou čistý pléroma. Proto je dobrý vždycky to brát jako, co mi toto zrcadlí, co to je, co to říká mně. O mně. Tam, jo, později už je to něco jiného. No a třeba kolem toho 6. roku, 6-9? To už je čistý peklo, jako tam to začíná. Jako, tam už jako, tam je totiž, víte, v čem je to peklo? V tom, že to pléroma je ještě hodně živý a programy už jako jsou hodně hustý. Proto, ale ještě první třída furt ještě ne. My jsme hrávali pro školy. Já si myslím, že úplně nejhorší je taková
pátá, šestá, prostě jo, už i ta čtvrtá. Jako samozřejmě devátá, to už je, tam už plerom a prakticky bylo zapomenuto. Ve prospěch domestikace, jo, já tam už jako nehledejte pleroma. Takže myslíte, že třeba šestileté dítě jako kdyby trpí z nějakého důvodu, tak se to ještě do jisté míry vybralo, že prostě je to pro něho teďka dobrý? Já si myslím, že jako v tomhletom věku ten boj je vlastně nejhorší, protože jak říkám, ještě si pamatujeme vůni nebe a už začínáme vnímat tu neudržitelnost tváří v tvář, fik, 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 fik. Jo, protože my se rodíme jako, jak říkám, ty unikáty, ale je tendence udělat z nás cihly. Ale aby jsme se stali cihlama, tak spoustu věcí se musí prostě oříznout. Protože cihly jsou dobrý, jako. Můžete dát každou kamkoliv. Jo, a tady v tomhletom věku ta bolest je jako velmi intenzivní. Jo. Když jsem mluvil třeba o té paní, jak měla ten zážitek s tou skálou, tak říkala, že první, někdy to poznáte, když ty děti jsou schopné vyprávět o snech, který se jim zdají. Ona říkala, že jí se opakoval sen furt dokola, že jako letí vesmírem, svobodná, nenaprogramovaná, prostě jako ten čistý duch, jo, ten čistá esence. A najednou kouká, prostě tam dole něco tak jako svítí. A říká, bylo to zajímavé v tom, že na jakoukoliv otázku okamžitě přišly odpovědi. Takže otázka, co pak to tam dole tak hezky svítí? To je planeta Země, tam žijí lidé. Lidé? Kdo jsou lidé? Lidé, to jsou bytosti. A už najednou tam byli ty lidi. Haló, tady, já hodně trpím. Haló, tady, můj manžel mi vůbec nerozumí. A najednou tahle bytost, jak pluje tím vesmírem, říká, to mě nějak úplně přestává zajímat. Jenže, jak už ta pozornost tam byla, tak už prostě byla vtažená, že jo? Už byla na tom tobogánu a lup, a už tam je. Se probudí se z tohohle snu, úplně vyděšená prostě. V tom těle, že jo, na té planetě prostě. Za kým jde? Za rodičema. Po útěchu. Co řeknou rodiče? To se ti něco jenom zdálo. Holčičko. Rozumíte? Tam to je, jo? Co by potřebovala holčička? Někoho, kdo to, neříkám, že to bude chápat, ale kdo to vezme vážně a třeba jí řekne, no to víš, vlastně je ten sen neobyčejně přesnej. Prostě si se trošku víc zajímala o naší planetu. A tak seš tady teď s námi. V tom munduru vězeňským, jo? Ale neboj se, my jsme tady s tebou třeba. Ne, oni řeknou, to je jenom sen. Čímž řeknou, tady to podstatný, tomu vůbec nevěnuju žádnou pozornost, ale to dítě to ještě nemůže, že jo? Proto říkám, že to je ten střet. Jo, ten střet je v tu dobu velmi bolestivý, než dojde k té částečné ztrátě duše, protože ona otupí tu bolest. A máte spoustu programů najednou, že jo? Takže vlastně nenechat otupit tu bolest. Když se trpí, tak je vztah z duší. Samozřejmě. To je ten důvod, proč lidi nemají rádi bolest, že jo? Já jsem dokonce četl o jednom pánovi, on tam, nebo od něj, to bylo takový vyznání, on psal, půlku života jsem trpěl neutuchající, nekonečnou bolestí. Nejhorší to bylo v noci. Půlku života jsem s tím bojoval a potom jsem začal té bolesti naslouchat, protože jsem zjistil, že ona mi právě říká, na co jsem zapomněl. A když jsem tyto rozhovory vedl, ku podivu bolest jako ustupovala. Nebyla zapotřebí, že jo? Byla zapotřebí proto probudit tu pozornost. Takže jako to, co ty děti v tu chvíli potřebují, myslím, mít ty rodiče na své straně. Jak říkám, nemusí to chápat ty rodiče, ale neměli by to jako bagatelizovat. A už vůbec by s tím neměli být jak psychiatrovi. Jo? Jako, to je strašná škoda. Se ochuzujou, že? Já se pamatuju, když jsem takhle mluvil s jedním takovýmhle chlapečkem a říkám mu, co jsi dělal v noci? A on, lítal, ne? Říkám, lítal? Jak jsi lítal? Křídla, ne? Debile. To nevíš. Můžu? Máš k tomu něco nebo? No právě. Já jsem včera měl takový rozhovor dlouhý docela v jedné rodině o jejich dětech.
A tak jsme to tak probírali, protože tam dochází k takovému tomu konfliktu, kdy ty děti vyžadují jiný přístup. Už jako kdyby poukazují na to, že ten vlak, kudy jedou rodiče, už je vlastně ta cesta moc nezajímá a že by bylo dobrý najít nějakou jinou cestu. Jo? To jsou ty děti, proč musím do školy a tak dál. Tak jsme tam dlouho debatovali o tom a bylo to velmi zajímavé. A večer na mě vyskočil, to je totiž velmi zajímavé, jak to chodí, že? To najednou vyskočilo z telefonu, jsem se jenom podíval na nějaké novinky a američtí vědci. Si říkal, to už mě dlouho nepřekvapilo, teda jako dlouho už mě to jako nepřišlo nic takového a fakt mě to překvapilo, že američtí vědci z NASA dělali dlouho, ale to byly desítky let. Oni zkoumali lidi, že jo, IQ, jejich schopnosti a tak dále a nevyhnulo se to dětem. A teď to samozřejmě někdo jako asi vytáhne nebo něco. Může to být vycucaný z prstu, ale moc to nevypadá. A oni zkoumali děti od nějakých 5 let věku. Mě to zaujalo, jak jste o tom teď mluvili. Zjistili, že mezi 5-6 lety je 98% dětí geniálních v tom smyslu, že dokázali vzhledem ke svému věku neuvěřitelně kreativně řešit jakýkoliv věci, které se jim předložily. To znamená, byly tam všechny možné prvky, které oni do toho zandávali. Pak šel ten čas, kdy nastoupili do školy a začali to zkoumat. Někde v půlce té školní docházky, už to bylo někde na 40%, čísla jsou jako asi nepodstatný, ale po ukončení vzdělávacího procesu už tuhle tu genialitu dokázalo ve svém životě uplatňovat okolo 3 až 2% dětí. To znamená, vlastně, to je to, mě to připomnělo to, jak Pierre říkal, vlastně ta unifikace, že vlastně ve chvíli, kdy ty děti, když jsme třeba v té rodině, jak jsme byli, tak jsme najednou jim řekli, tak zítra nepojete do školy, je pátek. Tak dobře. Najednou přišli za hodinu, nastrojený do šatů, začali tam tancovat, udělali tam prostě ples, jak u Popelky, jo, jako jen tak z té čiré radosti. Nikdo jim o to neříkal, oni se prostě přišli předvést, jo, a byli, úplně svítili ty děti, jo, to znamená, něčím se ta duše vlastně jako kdyby asi potěšila nebo něco takového, změnilo se celý klima a chlapeček, který normálně bývá úplně jakoby divoký pořád, se najednou sklidnil a krásně tam s náma fungoval. Jo, že stačilo narušit tu monotónnost té cesty, kterou vnucovali těm dětem, asi v dobrý víře, že jo. Mě to hrozně potěšilo, funguje to okamžitě a ty odpovědi jsou hned takovýhle, jo? Že to je to velmi zajímavý sledovat, co to s náma vlastně dělá, no, všechno. No, taky to je jeden z těch důvodů, že jo, proč jsou zajímavý ty školy, kde učí ty děti tomu jako mimosmyslovému vnímání. Oni jim prostě zakrajou třeba oči, že jo, a ptají se jich, co je tady za tím sloupem, jo, kde to je. Ty, který s nimi o tom komunikujete, tak říkají, 8letý děti už ne. 6letý právě ještě jo, ty ještě nevědí, že to nejde. A právě, a my říkáme, a proč je to takhle učíte, k čemu to jako je dobrý, jo? Pro cirkus nebo co? Oni říkají, ne, tyhle děti. Právě protože se propojejí s tím svým bytostným základem, už se velmi obtížně manipulujou. Oni už si sáhnou na svou suverenitu. Oni už vědí o svém potenciálu. Jo, prostě nejde o to, že bude předvádět, že jako vidí za sloup. To nezajímá ani to dítě. Ale je posílený v sobě. Je posílený ve svý vnitřní originalitě právě. Jo. V tom je to ohromně zajímavý. Proto se to vlastně rozvíjí. Že? Děkuji, že jste to řekl. Dcera do 6. přídušně nastoupil a nedělá nic z pohledu ostatních, skutečně do školy nedělá nic. Ale co se za těch pár měsíců jako stalo s jejím životem, co jako těžko věří, no, když to nevíte. No, přesně. Co s ní bude tohle? Dobrý, něco ní určitě bude. Ta radost, ta tvořivost, no, musí utnit. Ono totiž vlastně, když se na to podíváte z hlediska toho té principiálnosti, tak jako ten člověk má být naučený a má se to učit od malička, být prostě funkčním článkem systému, nejlíp jako vojenskýho, že jo? Proto je nutný, aby byli nadřízený a podřízený, aby prostě se splnil ten úkol, že jo? Proč si myslíte, že děti nastoupí prostě do školy a musí dávat pozor, že jo? Co to znamená ve skutečnosti? Vůbec nejde o to, co ten člověk vám jako dává. Někde říká,
miluju Kariéra, že jo, prostě Jean-Claude Carrière, jeden z nejlepších scenaristů. Přečtěte si jeho knihu Vyprávět příběh, jo. Začíná tím, že říká, poutat pozornost druhého člověka, notabene řečí, je nestoudnost. Je to omluvitelné pouze v tom případě, že ze srdce chcete něco dát. Pak je to omluvitelné, jinak vlastně ne. Tak si vzpomeňte na školu. Jako přijdou, jaký poutat pozornost? Kdyby aspoň prostě udělal něco zajímavého. Hovno prostě, jako dávejte pozor. Jako jo. Což vlastně znamená, buďte tím vojákem. Buďte tím, kdo prostě plní příkazy. Jo, tím se vlastně v podstatě, jako z určitého pohledu, ošéfovaný tuhle planetu má armáda. Že jo? A ideální je, když firmy fungují jako armáda. Jo, jako všude je vlastně armádní systém. Já se pamatuju, že my jsme jednou měli nějaké školení. Nějakých, co to bylo tenkrát, ještě Telefonika, jak se jmenuje. Prostě dneska je to nějaká O2 nebo co, jak tenkrát to něco bylo jiný. Telekom. My jsme jim měli něco jako vysvětlovat. Já jsem byl školitel, to bylo jediný, pouze dvakrát jsem se účastnil něčeho takového, protože jsem byl fakt zoufalej. A jeden můj kamarád, který se tím živí, tak jsem mu říkal, hele, já vlastně nevím, já mám 6 000 a když zaplatím elektriku, tak nebudu mít na jídlo. Jako. A on mě vzal na 2 tyhle ty akce. Jednou bylo pro tuhletu jako Telekom a druhý bylo ještě lepší, to jsme školili školní inspektory. To jako... To byla lahůdka, jako. Ale tohle bylo taky zajímavý. A vlastně já jsem měl jsem nějaký úkol, to jsem jim tam měl nějak jako přednášet a najednou jsem ucítil, jak ta místnost se naplnila odporem, obrovským odporem. Já říkám, nějak úplně necítím, že by vás to zajímalo, jako. No to fakt ne, to nás opravdu nezajímá. Jo, a co by teda zajímalo vás? Jo, vyprdneme se na to, co tady já mám za úkol, pojďme se bavit o tom, co zajímá vás. A oni nám vyprávěli, nebo mě, že to, co jako nepochopí a nejsou schopní pochopit, že přišli dobře, přišel americký systém. Americký systém řekl, každý z vás teďka napíše, bez koho by tato kancelář nebo ten open space fungoval líp. Každý to vyplnil, vyčistilo se to a říkali, a bylo to skvělý, my jsme byli všichni spokojení. Pak přišli za půl roku a řekli, a teď znovu. A ty ženský řekli, tohle nechápem. My jsme odpověděli. My už jsme spokojení. My jsme vyčistili to, co jsme cítili, že je potřeba vyčistit. My máme teď výborný tým, rozumíme si a synergie prostě narůstá. Co řekl manažer? Znovu vyplnit tento dotazník. Já se vás neptám na to, co si myslíte vy. To je armáda. Jo, to je ten systém té armády a ten prostě musí fungovat takhle právě proto, aby vzal tu duši, že jo. Tě duše je poslední, co tam vadí. Já jsem byl 2 roky na vojně, bych vám mohl vyprávět. Byla nádhera. Tam normálně si představte, že prostě jdete do stráže, máte 60 nábojů prostě v zásobníku, jo. Vy to víte, všichni to vědí, ví to i ten, kdo se vás na to ptá, ten lampasák. A ten přijde a položí tu otázku. Kolik máte nábojů v zásobníku? Vy musíte říct plný počet. Vy nesmíte říct 60. To je prozrazení státního tajemství. A když to řeknete, tak jdete rovnou bručet. Jo? Já jsem miloval jsem vždycky v noci studovat základy, to jsou jako základní řády, jako, že máte na to celou noc, můžete si číst, abyste věděli, jako co vás čeká. A miloval jsem ty příklady, kdy se jo, bylo tam, jak se třeba zapřahají koně za vůz. Koně se zapřahají za vůz vždy čelem dopředu a zadkem dozadu. A to tak, že levý na levou stranu a pravý na pravou stranu. Kdy se neposkytuje první pomoc umělým dýcháním, když je hlava oddělena od trupu. A to je ten moment, kdy jako vlastně jako tam nesmí se stát, že by jako vznikla právě ta otázka. Tam všechny nejasné situace jsou jako dopředu vlastně vyřešené, to jako ta právnická hatmatilka, že jo. Já si doteďka pamatuju, jsme tam měli jakou kapelu,
My jsme tam jako hráli a tak jsme hráli těm lampasákům na zábavách. A jednou mě najednou zavolali na velitelství, to vždycky jako to nevěstí nic dobrýho, jo. Jsem musel na to velitelství. Podplukovník Kubáň, to byl chlap, který, jak se jim říkal, politruk, jo, ten, který se stará o politický život, politicko-kulturní, samozřejmě, tam se to jako nevodilo, jo, to je, říkal, vy máte kapelu. Ano, no, máme, no. Na čem hrátě? Říkám, na kytaru. No ty větě? Ne. Budete hrát na trubke. Říkám, jako na trumpetu, v hrotě hrajou tři lidi. A když chcete hrát na trumpetu, tak musíte mít nátisk a ten si budujete třeba 3 roky, abyste vůbec na tom mohli něco zahrát. Budete hrát na trubke a tuto základ, tam byly noty. Toto mi tu zajtra zahrátě. A keď mě máte 14 ostrých. A já jsem šel takový zkroucený, že jo, na tu rotu a potkal jsem našeho velitele, který byl vyděšený, proč si volají někoho, že jo. Čo mám orvel? Tak říkám, no to se mu to vylíčilo. A on řekl, a do mě sedím. Jako keď to nebudete umět. Tak jsem řekl, 21 ostrých už jako, vyfasoval jsem fanfárovou trubku, prostě, která je jenom nátiskem, tam nic jiného. Ty 3, co tam uměli, tak mi to vysvětlili prostě. Já jsem chodil celou noc po rotě a hrál jsem ta. Jediný jsem měl štěstí, že jak jsem celou noc cvičil, tak mi naskočil opar jako prase, prostě. Že když jsem druhý den šel k tomuhle Kubáňovi, tak nejdřív do té kanceláře vešel opar a potom teprve já. A bylo výborný, jakože bylo vidět, že jako chlap jako ví, jak se problémy řeší, že ho kouknul na mě a řekl, máte šťastě. Tím to skončilo, jako celá ta událost tím prostě skončila. Když tam chcete hledat, jak říkám, podle mě to je největší průser v tom, ta armáda prostoupí tím prostorem mentálně až do momentu, kdy vy si přestanete klást otázky. Protože je to prostě, všechno je vyřešený. Víte, když se neposkytuje umělý dýchání? Kam se zapřehají koně? A je to. A pak se stane to, že už si ty otázky ani klást nebudete, že jo? Protože jako, jste jako ten potkan. Po 25. už fakt ne. Mám pocit, že jste jako chce, aby většina lidí, že jako chce, aby někdo zvenku říkal. No protože, jak říkám, protože jsou takhle naprogramovaný. Prostě už od té školy, ono se to děje, už ty rodiče jsou naprogramovaný. Oni jsou taky takový poloroboti, že jo. Samozřejmě, že vás milujou, to je jasný. To, že jsou to roboti, jako oni nevědí. Ale zase, že jo, řekněme si to takhle, vidíme přece, jak se to mění, vidíme, jak se to uvolňuje, že jo? Vidíme, že ty generace se prostě uvolňují, že ten přístup k těm dětem je jiný. A když to dítě nebude totálně naprogramovaný, tak ono dojde zase dál se svým vlastním dítětem. Jo? Jako ten proces je evidentně v tomto smyslu jako velmi pozitivní. Že jo? Proto ten systém přitvrzuje, aby jako vlastně, abyste museli stát před otázkou, no, jestli se chci osvobodit, budu muset asi hodně zaplatit. Asi mě to bude hodně stát. Prestiže, jak to říkal někde, se mi hrozně líbilo. Se ptal někdo toho stvořitele na Junga, jo. Měl Jung nějaký nedostatky a stvořitel, že se svým charakteristickým smyslem pro humor řekl, snad jediným nedostatkem Jungovým je toho, že Junga je nedostatek. Pak řekl, pracuje na sobě stále. A pak k tomu dodal, to, že vlastně prohrál, protože on vlastně prohrál tu bitvu o tu prestiž. Jo, on prohrál tu bitvu o to být v té akademické společnosti. On prohrál tu bitvu o to být braný vážně. Ťukali si na čelo, že jo. Jeden samozřejmě z nejlepších magických triků akademické obce je, že řeknou, tomu, co on říká, já nerozumím. To vlastně znamená, je to blbost. To, co říká, je blbost. No a ten stvořitel řekl právě tím, že prohrál, tak zvítězil. Jo, právě tím, že šel k té podstatě, k té duši, k tomu člověku, vlastně jako by prohrál, ale zároveň se stal tou lidskou bytostí. Že jo? To je vlastně ta. Proto to myslím, jo, že často člověk může si klást tu otázku, co mě to bude stát, když se vydám tou cestou, řekněme, autonomní. Co mě to bude stát? Pamatuju se, jak jednou
jsme se dostali do takového momentu v nějaký přednášce, tak paní řekla, že já jsem mluvil něco o spontaneitě, že jo, o nějakém typu jako čistého projevu. A ona řekla, no, ale když budu říkat, co si myslím, tak zůstanu sama. Ta ještě zřejmě váhala. Všimli jste si na posledních 14 dní, co dělá nebe tady? To je neuvěřitelná záležitost, to se už se po celém světě, jako si to posílají, tady jsou Japonci, já nevím, kdo to fotí, a už to rozesílají do světa. Fotí Prahu a okolí, jako co to nebe dělá za barvy a kombinace. A já jsem si říkal, co to může být. A předevčírem jsem měl právě sen nad ránem, kdy já jsem právě si říkal, co to jako je. Protože i nad ránem už to nebe dělá kouzla. A já jsem právě šel na záchod, šel jsem spát, usínal jsem a najednou tam byl takový obličej, jo, na nebi. A já jsem říkal, co se to děje. A on říká, přichází sem nová bytost. Jo. A já jsem říkal, a proč zrovna sem, to nepřichází jako jinam. A on říká, je to střed toho východu a západu. Máte tady prostě prostor, který je něčím jako vyvažuje. A přichází sem prostě nová bytost, nový typ bytosti, jako asi nějaké, já nevím, energeticky, nevím, netuším. A ta tady vlastně jako podporuje tu změnu, o který mluvíš. Jo? To, že vlastně, já jsem říkal, jestli je to o strachu, ale já to nedokážu moc reprodukovat. Abychom se už tolik nebáli. Zjednodušeně řečeno, aby ten strach, který v nás je, mohl v klidu odejít. To je přes tu skrze tyhle typy barvy. Oranžový a všechno, nevím, co to je. Fialový. No v Číně jsou kláštery, kde se učí česky. Protože oni mají nějakou nauku o tom, že právě jako ta nová bytost, jako ten nový mesiáš přijde tady jako sem do Čech. Jo. A že oni se s ním chtějí domluvit, tak se učí česky. No, třeba to vědí dobře, jako kdo ví, jak to jako je. Tak jako já to vždycky tvrdím, že jako český, jako Čech, není jako Čech, jako národ, že jo. Je to bytost, která se rodí do specifického typu prostoru, kterýmu se říká, jako on je odvozený od slova číše, protože naše hranice jsou vidět ze zhora, normálně nepotřebujete je tam mít namalovaný, to je fakt číše. Jo, proto ten Čech a číše jsou spolu jako souvislí. A samozřejmě zřejmě je úplně jedno, jako není to úplně jedno, že já vždycky říkám, když je tam ta fronta a tam je někdo a řeknou, kam vy se chcete, on by se chcela do Čecha, bych moc rád v Čechách, tak oni mu řeknou, no tak řekněte hř. No. Umíte hř? Tak můžete do Čech. To není jako komplikovaná prověrka, jo. Samozřejmě, on se sem pak může narodit a může se trochu zaseknout a říct si, ne, a já to ale nebudu říkat, já nebudu říkat, že budu říkat, ne. To jako je klidně možný, jo, jako to, ale to už je jeho věc, jako jo, kontrolou prošel. Ale spíš si myslím, že vlastně ten prostor právě je jakoby silný tou svojí vibrací, kterou on obsahuje. A proto ten, kdo je schopen tady žít, tak tu vibraci musí být schopný zvládnout. Jo? Jinak tady vlastně žít nemůže, jo? Protože ono to prostě ze všech stran předtím těžko se utíká. My utíkáme do takového toho, jak bych to řekl, určitého poraženectví, protože já vždycky, já si pamatuju, já jsem měl taky nedávno sen, takhle jsem tam mluvil k nějakým lidem a bylo jich celkem dost. A bylo pro mě ohromně zajímavé vidět, jak ty lidi to jako vnímají. Jo. Jsem jim říkal, tady jsou Čechy. Za prvý teda tady není Česko, ale o tom se nebudeme snad ani bavit. Jako jo. Česko je totální degradace vlastně právě téhle energie. Jo. Ale já jsem říkal, tady jsou Čechy a Čechy to je srdce. A proč furt přemýšlíme o tom, koho máme následovat? Doprava, doleva, nahoru, dolů. Co pak srdce může někoho následovat? Srdce je těžiště, srdce je centrum, srdce je to, co jakoby, jako vytváří to těžiště. Jo. A bylo zajímavé, vnímal jsem, že 1/3 si řekli, idiot, on to nechápe.
Rusko, Amerika, Čína prostě. Musíme se rozhodnout. Jako, jo. Druhý, ty tak jako si řekli, no, je to pěkná kravina, co říká, ale zároveň něco na tom možná je, jo. A jenom tak třetina bylo cítit, že ty s ním jako, že ty už taky k tomu jako dospěli vlastně, jo, že to jako vnímali. Jsem si říkal, to zase není špatný, jo, to jako je v podstatě dobrá zpráva, jo. Že někde v tom poli už jako to tepe. A samozřejmě, když se podíváte na dějiny a karmu, že jo, tohle národa, tak vidíte, že všude tam, kde jsme to srdce žili, jak si v tom smyslu, jako že to fakt jako bylo to těžiště, tak najednou prostě ohromná síla, jo. Nemyslím síla, která by někoho jako manipulovala a zmocňovala se ho, jo? Ale ta síla toho, té vibrace právě, jo? Která vlastně v tomto smyslu jako mohla tomu prostoru něco poskytnout, tak jako to srdce. No. Samozřejmě pak to je ten moment, kdy se začne chytristika a to okamžitě právě, jak to říká ten Jung, že jo? Když něco důležitého zmizí z našeho pole, začne nás to pronásledovat a říkáme tomu osud. A to je to, co se tady děje. Předtím, to je to, co ti myslím. Předtím není úniku. To můžeme jenom žít. Když to budeme žít, tak se jako vlastně si myslím, že můžeme být celkem docela v pohodě a nemusíme řešit, jestli jako Amerika nebo Rusko. Můžeme jim říct, učte se od nás. Tak jo, tak já cítím, že končíme, ale řekněte mi, kdyby někdo ještě měl něco na srdci, co právě by... Ano? Já jsem cizinec, teda já jsem dorazil až z dálky sem na pozvání. Mluvíte teda, ale asi umíte, ne? Já doufám, že umím. No krásně. Chtěl jsem se zeptat, když jsme u té ztráty duše. Napadla mi taková věc, a pokud bych chtěl rozvíjet telepatickou komunikaci, protože kolikrát je třeba, abych nerušil tady... Místní. Je potřeba k tomu mít tu duši? Já myslím, že jo. Tak dobře, děkuju. Teď se podívejte, ono totiž, můžete se podívat na ten vývoj toho, že když se dítě narodí, tak to vůbec neznamená, že nekomunikuje. Naopak, ono je plně v jednotě a když potom ta bytost opouští tu jednotu, tak náhradou aby se nestratilo, jak si v tom chaotickém prostoru, dostává jazyk. Jazyk nepotřebujete, když jste v jednotě. Protože komunikace je telepatická. Proč byste potřebovali jazyk? Není zapotřebí. Dostáváte ho jako pomoc, abyste mohli mimo jednotu existovat. A pak si to lidi pletou, že jo? Protože si myslí, že... Já to miluju, když někdo, že jo, bejvala to ještě dneska, si někdo myslí, že tím, že něco řekne, se něco stalo. Velmi naivní. Zvlášť u dětí to vidí, že? Už prosím tě, vstaň z té postele. Ano, děti jsou skvělí učitelé, můžete jim to říct 100 000krát. Já bych se taky jenom chtěla zeptat, co si myslíte, že se děje s dušema dětí, které vlastně dneska nejsou schopni se identifikovat ze svojí, jako... ne sexualitu, ale s tím, kdo jsou, jestli holka. Ano, ano, ano. Co se to jako děje s těma dušema? Proč to tam vzniká? Nebo co za tím tak jako je? No, je zatím chaos prostě, jo. Jasně. Je zatím chaos. Protože oni ty doby, kdy určitý paradigma končí a druhý nastupuje, jsou vždycky dobou chaosu, jo. Naposledy jsme to mohli zažít už relativně dokumentovaný, když končila antika a nastupovalo křesťanství, jo. Vlastně končil ten... Ta doba, jako si těch 2000 pod vládou Berana přicházel vlastně 2000letý cyklus ryb. A teď vlastně nastupuje do toho ještě ten vodnář, jo, který jako on to nejenom, že to jako, jak bych to řekl, že to střídá, on to posílá úplně jinam. Jo, zatímco vlastně ryby posílily dualitu, protože to je duální znamení, a duchovní, to znamená, že vlastně po ty 2000 let jako vykrystalizovala představa dobra a zla. Jo, světelný a temný ryby. A ta představa dobra a zla se stala dominantní představou kolektivního vědomí. Jo, je to taky určitý druh, jenom jako nějaký omezenosti vlastně, ale má ohromnou setrvačnost samozřejmě. Zatímco ten vodnář přichází s tím, že to úplně rozstřelí prostě, úplně jako do dualitu, do všesměrnosti. Jo, to je jako úplně jiný typ vlastně jaksi paradigmatu. A protože se teďka spolu, jakoby dokonce, že jo, měli, ona ta blbý na tom ještě je, že na té ekliptice, ta temná ryba
bude aktivní ještě několik set let, ale ještě neskončila. A starý alchymisti říkali, že právě týhle temné rybě se říkalo antikrist. Takže v jazyce starých alchymistů bylo řečeno, že antikrist dá vodnáři do rukou zbraně, který nikdy neměl. Jo, to je toto období, kdy se vlastně jakoby jedno období končí, druhý nastupuje, teď se to jakoby vaří v sobě, ten chaos je ohromný. A v tomhletom smyslu chaos vždycky nahrává těm dezintegrativním energiím, to znamená entropii. Jo, a ta vlastně jako ta vlastně chaotizuje ten prostor a ten duchovní prostor je chaotizovaný, což ještě náramně vyhovuje všem manipulátorům, který to teda samozřejmě jako tlačí, jak můžou, že jo. A celá ta sterilizace a debilizace vlastně typu jako korektnosti a takovýchhle jako věcí, které berou lidem ještě i to málo, který mají, tak se vlastně už promítá do toho fyzického světa. Jo, z toho psychomentálního do toho fyzického. A proto se opravdu už rodí i děti, u kterých to ani ten doktor nepozná. No, on to prostě nepozná. Fyzicky tam prostě není projev jako diferenciace. Jo, tady to, o čem mluvíme, je hodně jako duchovní nebo duševní věc, ale ono to opravdu se propisuje už i do toho světa fyzického. Já si myslím, že to je jako velmi zajímavý zrcadlo. Jako, že bychom proto měli spíše zneklidnit v tomto smyslu a hledat jako jednoduchý selský odpovědi, jo, na tyhle věci. A nenechat se právě jako zblbnout. Rozumíte, oni prostě vám řeknou, mateřský mlíko už jako nepoužívejte, jako myslím ve smyslu slova. To je klasická magie, jo. Víte, co můžete používat? Rodičovský mlíko. No, mateřský mlíko totiž uráží ty muže, který chtějí kojit. No. A vznikají komise, ty komise se raději, ty komise vám navrhnou, co máte používat, jak máte mluvit, co má být ten korektní výraz, jako. A vynikající je, promiňte ještě, jo, vynikající mně přijde, že prostě oni to, co vám navrhnou jako korektní výraz, prostě selským rozum nemůže akceptovat, že jo. Oni vagina už jako nemůže, to je sexistický, ale přední díra. To je dobrý, jako jo. No. A my vždycky tady to ještě zpracováváme dál, že jo, protože si vždycky říkáme, no, je to furt ještě moc sexistický, přední díra. Nakonec jsme dospěli k tomu, že by to měla být výduť a výplň. Technicky, rozumíte, tam už nemůže, těžko bude něco jako sexistickýho, jako výduť, výplň. Já mám otázku. Myslíte, že primárním smyslem toho překotného rozvoje moderních technologií je primárně brát lidem duši nebo něco jiného? Víte co? Záleží na tom, z jakého úhlu se na to podíváte. Kdybyste se na to podívala z úhlu, řekněme, relativně povrchového vědomí, tak určitě ne. Jo, tam jde o to, abychom se měli lépe, abychom lépe prosperovali. Jo, jako určitě nejde o tohleto. Ale pokud se na to podíváte z hlediska hlubšího, to znamená podvědomně nebo nevědomně, tak tam to určitě je. Protože ten, kdo dojde na své individuační cestě k relativně, já bych tomu řekl tím jazykem toho Hawkinse, k vyšším vibracím, tak už nemůže mít jinou otázku, než otázku po štěstí všech. Jeho nemůže nic jiného zajímat, ale na té hluboké bytostní úrovni. Jo? Zatímco ten, kdo tam není, tak v něm právě může být ten kanibal, proto jsem tím začal dneska ten večer, ten kanibal, který usiluje právě o duši toho druhého. Protože je jako, tam se mísí ještě put, jo, s něčím jako živočišně, duševní tam ještě není, kdo ví, jak rozvinutý, je tam jako toto, jo. Dokonce by se dalo říct, když bychom chtěli se hodně jako znepokojit, což někdy fakt je dobrý, jo. Tak je dobrý si uvědomit, že hluboký konflikt, který je tady přítomný v tomto prostoru, je konflikt ducha, který chce vstoupit do té, on chce i nechce, do té hmoty. A už alchymisti říkají,
že duch do hmoty částečně vstupuje, ale částečně je do ní stržen. A samozřejmě, že to vnímá jako znásilnění určitý. Jo, jako, stejně jako ta hmota může vnímat jako znásilnění to, že do ní leze nějaký duch, stejně tak ten duch ztrácí svoji suverenitu tím, že se ho chopila ta hmota. Už alchymisti říkali, že duch ve hmotě vlastně právě usíná. Jo, proto je to drama. Toto je skutečný drama. Jo, hlubinný, hustý, silný a myslím si, že klidně je možný mluvit o traumatu. Jo. Proto vlastně, my jsme se toho dneska nedotkli, ale ta lidská bytost vlastně směřuje k něčemu, čemu se říká realizovaná bytost, která teda přejde i tu poušť, jo, a dojde vlastně teda k tomu duchu skutečně. A to jsou lidi, kteří právě překonávají i toto trauma. Ty už jsou jako nad ním. Ale pokud jsme v tom, tak musíme předpokládat, že tyhle ty hluboký, neúplně jednoduchý energie prostě řešíme. Jo, jsou v nás. My je vlastně manifestujeme. Jako jasně, že pak na to zapomeneme a řekneme si, no tak jako tady nějak jsme, že jo. Teď mi říkal nějaký pán, říkal, vy jste na ty mystické zážitky, mohl byste mi jako zprostředkovat nějaký mystický zážitek? Já jsem mu říkal, vnímáte svůj dech? A on, no jasně. Říkám, to je zázrak, že jo? Říkám, no ne, tak seděli jsme venku, tam byl ten měsíc, jo? A mu říkám, ten měsíc takhle jako, koukáte na něj občas? Jo? A tam okolo ještě ty planety takhle jako, taky někdy, no. Všiml jste si, že by tam někdo dechal? No, ne. To je zázrak, co? Jak nám tohle může zevšednět? Jak se tohle může stát samozřejmým? Je to absolutní nesamozřejmost. Tady v tělech, v hmotě, žijeme. Existujeme. Rozumíte, jo? Ale, protože na to zapomenem, koukněte se na malé děti, jo? Jak jsou nadšený. Jak to zkoumají, jak je to baví. Veme hovno, rozmázne si ho přes ksicht. Jako. Máma mu řekne, to se nedělá. Jako. Ne, to dítě to strašně zajímá, všechno to chce vyzkoušet, jo? Protože moc dobře ví, jak je to nesamozřejmý. Jo? Jestli mi trochu rozumíte, jako, proto se potom to děje. Jo? Že někdo z toho, že jako, si neuvědomuje plně sebe, tak potřebuje dělat tyhle ty experimenty. Kdo si uvědomuje sebe, ten to dělat nebude. Kdo si plně sebe neuvědomuje, chce si sebe uvědomit skrze toto. Říkejme tomu jednoduše kanibalismus. Jo, mně to přijde, že to je možná, někoho to třeba uráží, ale myslím si, že to tam jako je. Co je jako touha mít pravdu? Co je touha jako mít zadosti učinění? Kanibalismus. Proč si někdo myslí, že je horší než někdo jiný? To je velmi narcistní. Když někdo takhle trpí tím, že si myslí, že je horší než jsou jiný lidi, tak říkám, no to je hodně narcistní. Jako. Fakt jo. Velmi. Rozumíte, jo? To všechno jsou jako určitý, řekněme tomu, reziduální energie, kterýma prostě potřebujeme si projít a zjistit, že nikam nevedou. Ale znovu to řeknu, jo? Vím, že to zní jako třeba pro někoho přitažený za vlasy, ale to, že duch vstupuje do hmoty, tu hmotu oživuje a skrze ní vlastně jakoby existuje v té hmotě, je absolutně nesamozřejmý, proto taky skrze tu duši, jakmile už to jako nejde, tak okamžitě prchá. A zeptejte se těch lidí, kteří procházejí tímhle zážitkem. Všichni vám řeknou, první, co cítím, ohromná úleva. Už tam nemusím bejt. Řeknou vám to všichni. Někteří si to uvědomují, i když jsou tady. Že v tom jako nechtějí bejt. Já miluju kreslený vtip, jak se říká, že ještě tím bychom se mohli rozloučit. Mě někdo vyprávil o nějaký přednášce, nějaký duchovní paní, která takhle se ptala, kdo něco jako má. Pak říkala, to je divný, já cítím nějakou otázku ještě ve vzduchu. A nějaký pán se přihlásil a řekl, já mám otázku, ale moje žena říká, že je blbá. Tak jsem s tou otázkou, že jo. Víte, my vozíme psa na chatu. On vždycky vystrčí tu držku z toho auta. A ačkoliv mu do těch očí lítají ty mouchy, tak prostě celou dobu má tu hlavu venku. A ta žena řekla, to je nejlepší otázka, která tady padla.
On si totiž užívá tu jízdu. Ty mouchy ho nezajímají. Ta jízda je to, co ho baví. Jak jsme na tohle mohli zapomenout? Já jsem to pak viděl vtip kreslený, který to vysvětloval, kdy takový jede rodina na dovolenou. Pes má vystrčenou hlavu a říká, strašný smrad tam vevnitř. Tam se to vysvětlilo. Tak jo, tak já vám moc děkuju za vaši pozornost. Možná tady teda Milan přinesl, je to teda, zjistil jsem, že to je těžší, než to fakt jako těžká literatura, jo, váží asi kilo. Ale protože dlouho tahle knížka nebyla na trhu, jak dlouho, 2 roky, ne? No, nějak tak. Už některý lidi je naříkali, jo, že by si jako, tak kdyby náhodou někdo tady byl takovej. No, tak, já jsem z toho nadšený, já jsem to dneska vyzvedl z tiskárny. No. Ještě teplý. Hele, to přejde, to je v pohodě. Ale kdyby náhodou někdo o tom měl zájem, tak samozřejmě se zastavte u Milana. Je to plný obrázku, takže kdo nechce číst, může prohlížet. No, může se koukat na obrázky. Já jsem chtěl ještě říct jeden vtip, který se mi líbil. A tím bych se s váma rozloučil. Taková snoubenka mluví se svým snoubencem a říká mu, po svatbě já budu s tebou sdílet všechny tvoje starosti. A on říká, ale já nemám žádný starosti, já jsem šťastný člověk. A ona, vždyť říkám po svatbě. Tak jo, mějte se moc krásně a opatrujte svoje duše. Díky.